Tak vás tady pěkně vítám u dalšího retro gamesplaye, který výjimečně je bez Honzy Olejníka, co se dá dělat. Ale je se s Tiborem Venusem. Ahoj, Tibore. Nazdar. Tvoje tričko prozrazuje, že jsi naším divákem. Minimálně už jako si viděl několik dílů a asi si zachytil, že tam teda byly trička. No, viděl jsem jich kolem 200 asi jenom, ale asi jsou takovej máčka zatím. Ty lidi existují, kteří se dívají na všechno, co se tam uděláme. Děkujeme. Co je ale mnohem důležitější, je, že Ctibor, který se živí jako programátor, tak zaslechl, že minulý díl, že budu dělat hry na ZX Spectru, čehož se vyděsil Honza Olejník a řekl, že to tady ta nebude. A Ctibor se ozval s tím, že on by tady mohl být, protože ZX Spectrum pamatuje, na ZX-ku hrál, dokonce na něm programoval a ví o těch hrách hodně, takže jsme se domluvili a Ctibor dokonce přinesl ukázat to pravé ZX Spectrum, na kterém programoval. Aspoň doufám teda, že je to tohle. Je to moje původní ZX Spectrum, ano, je to tak. Mohl by si Tibor říct víc, protože věřím tomu, že spousta diváků netuší, co je to ZX Spectrum, nebo o tom slyšeli ve smyslu, jako, že to kdysi existovalo, že se na tom hráli víc, tak co to je za stroj tohle? Tak je to stroj, který umožňoval v dobách, kdy vlastně běžel monoskop někdy do 8 hodin ráno na televizi, byly jenom dva programy, tak umožňoval to napojit vlastně na televizi. Do toho jste zapojili zdroj, výstup na sluchátka do nějakých bedinek, no a pak výstup do televize a na té televizi jste to naladili na nějakém kanále třeba 42. A měli jste vlastně obraz, jo, a tam na nějaké obrazovce už prostě si mohli zahrát třeba Basic, anebo pustit kazeťák a nahrát si nějakou hru. Což dneska budeme dělat, ukážeme si tady hodně her na ZX.com, myslím, že jich nějakých 10 nebo 11, takže si to tak jakoby prosvištíme, ale myslím, že vás překvapí to, že spousta z nich byla jednou z prvních her v nějakém žánru, který do dneška máme rádi a hrajeme, že jo? Ať už to má být třeba real-timeová strategie, nebo tahová strategie, klidně i dungeon, anebo nějaká akční adventura a tak podobně. Tak všechno to začínalo na tom ZX-ku. My tady máme teda konkrétně model ZX-ka, který vyšel roku 1982 a kvůli jeho gumové klávesnici, ta klávesám jenom, se mu říkalo gumák. A já možná, když to takhle jako natáhnu na tu kameru, tak bude vidět, že jsou tam úplně jakoby nesmyslně rozložený ty ovládací prvky. Protože třeba šipky, že jo, nejsou na klávesnici, ale jsou tady na 5, 6, 7, 8. A ještě jsou tam pod nějakým... Museli se zmáčknout přes kap... Myslím, že to je symbol? Caps shift a pak vlastně 5 nebo 8, to bylo jako... To bylo vlastně, když člověk psal Basic, tak se mohl dostat třeba doleva, doprava, nebo... Jako na hry to se to moc nepoužívalo, tady tohle, no. Ale přesto to byly právě hry, které na ZX-ku hodně zvítězily. Jenom na serveru World of Spectrum se uvádí kolem 12 000 her, což rozhodně jich bylo víc, jo. To jsou jenom nějaký oficiální tyhle ty údaje. A hry byly to, kvůli čemu si lidi ZX-ko pořizovali v 80. letech. Ono se dostalo do Československa až v druhé polovině 80. Že? Když se ty importy začaly šířit nebo lidi to začali pašovat a tak podobně, ale na západě pro západní svět, pro celou západní Evropu bylo ZX-ko takovým tím prvním domácím počítačem, který si mohl dovolit opravdu každý. Dalo by se říct, že každý. My jsme tenkrát to vyměnili za Atari, protože Atari mělo microdrive nebo něco takového. My mám dojem, že brácha to vyměnil kvůli tomu, že na tom nebyl Pascal, protože byl taky programátor, no tak jsme to vyměnili za Sinclaira, no a tam byly hry, tam byl kazeťák, prostě byl nějaký trh, třeba trošku černej teda, jo, ale byl, takže tam bylo mnohem víc možností, no. A já ještě k tomu dodám teda, že ten Sinclair, který se k nám dostával z toho západu, tak vlastně byl takovou tou evropskou odpovědí na ty americký, že jo, počítače, na Commodora a tak podobně. A celou tu, Cibor mi to doporučil, já jsem podíval na film Microman, Mikromuži, který nějakým způsobem dokumentuje situaci kolem Clivea Sinclaira, což byl člověk, který inženýr a vizionář, který vymyslel to v podstatě, jakoby přišel s tím Sinclairem a o tom, jak se přetahoval se svým konkurentem, který ho hraje Martin Freeman. Doporučuji podívat se na to, protože vám to třeba dá nějaký určitý vhled do toho, jaký excentrik dokázal vytvořit ten jeden z nejslavnějších 8-bitů vůbec. Když jsme o toho 8-bity a ten hardware a tak dále, já to nechci moc dlouho dřenit, jo, ale kolik tahle ta věc měla paměti? Dokážeme to říct? Ne, dokážeme, protože to tady máme napsané, samozřejmě. Oficiálních vlastně, jako kdyby
statistik, ale preferenci to má 48 kB paměti. Což byla ta lepší ale, verze. Mám takové, nejsou si tím úplně jistý, ale myslím si, že 16 kB paměti bylo ROM, tam byl BASIC, jako operační systém, aby to vůbec naběhlo a něco to dělalo. A grafická paměť tam byla, myslím, 8 kB, a ten 48 kB bylo vlastně pro ty programy. Jo? Tam mohlo být spuštitelný nějaký kód, hry, programy, cokoliv. Tady tohle, my teda nevíme, jaká přesně je to verze, ale jenom abyste si to dali do nějakých souvislostí, co to znamenalo v 80. letech v Británii si kupovat ZX-ko, tak ta 48 kW verze stála 175 liber, což při započtení inflace vlastně by dneska vyšlo na nějakých 17 000 korun. Což tehdy bylo prostě jakoby levný, jo. A byla to skutečně, Sinclairovi se podařilo dostat se pod tu hranici 100 liber za počítač v době, kdy ty ostatní počítače třeba stály, já nevím, 500 liber, 600 liber, takže on opravdu to protlačil, to levné řešení na trh, a mimo jiný to protlačil i tak, že tuším, že 79 liber stála stavebnice toho Sinclaira, protože on vlastně 79 liber nebo 75 stála stavebnice, a když si ho koupil složený, tak to stálo těch 99 nebo kolik, jo, liber. S tím, že on tohle to byla taková strategie, kterou používal i u svých digitálek Blackwatch, nebo u svých kalkulaček, nebo u svého přenosného rádia, a to sice, že dost často dodával ty věci rozložený, aby si to lidi složili. A tím ušetřil teda nějaký náklady, že jo, a mohl to dát trošku levněji. V roku 82 vychází tady tohleto Spectrum, na který navazuje posléze další modely. Bylo to ZX Spectrum Plus roku 84, ZX Spectrum 128 roku 85. A roku 86 Sinclaira koupil Amstrad. Což jako já jsem třeba hrál hodně na Amstradu zase, já jsem měl CPCčko. A pokračuje tam jako nějak s nějakými modely dál, ale takový to skutečně Sinclairovský období, tak to je řekněme těch 82 až 86. S tím ale, že hry na něj vycházely až do začátku 90. let nebo do první poloviny 90. let. A dokonce i s tím, že českoslovenští inženýři úspěšně okopírovali Sinclaira do svých počítačů Didaktik Gamma a M, což byly prostě obšlehlý kompy, že, který byly postavený právě na tom Sinclairu. No, tak to je asi takový... Já bych jenom ještě dodal jednu věc, že i po těch 36 letech, nebo 7 už skoro, že je to furt krasavec. Je to, jo, vypadá je pěkně. Je krásný, jo, nádherný tvary, jako i dnes. To zaujme oko a je to hodně nadčasový design, si myslím. Nadčasový design, a to mi připomíná, že kdyby někdo měl zájem o to, jak pokračuje odkaz Sinclaira, tak existuje projekt, který se jmenuje ZX Next. A dokonce se na něm podílí, je to vlastně počítač, je to současná... Je to 8-bit, teď si uvědomuji, že je to 8-bit, který je hrozně nabušený. Jako víš, že to je prostě jakoby v základu je to 8-bitový, ale je tam hrozně moc paměti a tak podobně. To je prostě jako úplná halus. A na designu toho ZX Next se podílí designér, který vymyslel tady tenhle ten tvar. Takže on vlastně, když si dáte ZX Next, tak to najdete, a to je vlastně takový jako nějaký pokračování toho odkazu Clive'a Sinclaira, který mimochodem to ještě stále žije. Nad tímhle tím jsme se něco nasedili, nad tímhle tím jsme se něco napařili, nad tímhle tím jsme se něco nanadávali, protože některý ZX-ka byly tak poruchový, že docházelo k přehrátí a museli se prostě jednou za hodinu vypnout a počkat, až vychladnou. Případně, když se jako něco s tím stalo, tak to prakticky bylo neopravitelné. Klávesnice odcházely. Tenhle model měl určitě už měněnou klávesnici. Jo. Dalo se koupit, nebylo to nějak extra drahý, ale... Jo. Takže, ale tak tady, možná my jsme to neřekli, tady vlastně ještě sběrnice, jo, na kterou se dá vlastně napojit nějakým způsobem periferie, jako byl joystick, dala se předtím, přesto nějak dávali ty pouky, ty takzvané cheaty, jo, takže nějaký, právě kvůli té periferii si myslím, že to byl další důvod, proč to bylo tak rozšířený. No a my se teď podíváme konečně na ty hry, na kterým se něco nasadili. Vybrali jsme takovou opravdu jako plejádu těch jako parádních titulů. Klidně už to spust. A jako první to bude proslavená věc jménem Dizzy. Takhle se nahrávaly hry na ZX-ku. Takže to uvidíte ze všem všudy, ale protože tohle používáme emulátor. Doufám, že to budeme umět zapnout, aby to šlo zrychleně. Už fakt nevím, jak se to tam nastavuje. Asi budeme muset čekat. Já ti věřím, já ti opravdu věřím. A ještě vytáhnu trošku ten zvuk, aby si ho všichni užili.
A můžeme říct vlastně pár slov k tomu, že my nebudeme hrát, nejsme blázni, aby jsme hráli z toho starého ZX-ka, to by teda jako bylo technické řešení opravdu složitý a byli bychom tady 4 hodiny. Používáme emulátor Spectatulator. Můžeš o něm něco říct možná, jakoby, v čem je výhodnější, protože těch emulátorů existuje celá řada? Emulátorů je hodně, některý jsou zdarma, některý jsou nějak online, i třeba, že se dají po internetu přímo hned zahrát, ale tenhle je výjimečný v tom, že má asi nejlepší zobrazení jako grafického výstupu, jo, že vlastně ta grafika, když se na to podíváte, tak vlastně vypadá jak na staré CRT obrazovce, to znamená lehce mázlý kontury a ten takzvaný interlacing, to znamená prokládání takový ty čáry, co tam jsou. Takhle přesně vypadala obrazovka CRTčko, já jsem teda měl starého Merkura, černobílýho samozřejmě, já jsem barvy neviděl, ale jako byl jsem rád aspoň za to v té době, v roce 90, takže... A pamatuješ si na to, jak se to jako občas taky nenahrálo třeba? No ježišmarja. Jak se pak přetáčely kazety takhle na tušce. Ladily se hlavy na magnetiáku, no, tam se museli šroubováčkem vyladit a pak se to jednou podařilo nahrát. No. Naštěstí existoval software, který to uměl kopírovat, takže... Ale jo, no, měl jsem hru, kterou jsem nikdy nedahrál, lebo jednou se mi to podařilo nahrát a byl jsem šťastný jak blecha. Dundarach, myslím. No. Dundarach. Takhle jsem toho, že mě koukal na ten obrázek, ale ne, prostě vždycky na konci loading error a konec. No, já jsem taky jako měl nějaký, protože to byly kazety, že, na kterých byly desítky titulů a vždycky jsem musel najít na čas, od kde začínala vlastně ta hra, že jo. A takhle jsem jako taky třeba z 20-30 her jsem hranice do 15 nezahrál nebo 16, protože to bylo prostě špatný. Ale ta kazeta tam měla jako jednu zásadní výhodu a to sice, že se dala kopírovat, že jo. Což bylo super, protože se vyměňovaly ty kazety s hrama úplně všude, kde to jen šlo. Na druhou stranu byla nevýhoda, že jako čím další kopie, jako násobná kopie toho originálu, tak tím degradovala kvalita. Člověk už prostě jako 150. kopii té kazety, tak už si fakt skoro nic nenahrál. Právě proto existoval ten program, který to zdigitalizoval a zase to dal zpátky do pořádku, řekněme. Jo. Ale samozřejmě kazety nebyly úplně, řekněme, byly docela levné, ale třeba ty šunty stály pár korun, ale takový ty kvalitní byly docela drahé, takže dost často to končilo na těch šuntech. No jasně, no, tam byly takzvané díry, že to vynechalo, že, anebo stačilo před třeba magnetem, jo. Bylo po signálu, a bylo konec. Konečná, no. Bylo to jako nedostupný občas. Možná můžeme tuhle věc přeskočit teda už, protože aby jsme tady seděli těch 5 minut. A vy si stěžujete na výtahy v Mass Effectu. Tak, emulátor Spectatulator, tak je prvních 30 dní zdarma, pak se tam musí nějak platit, ale... Tak, ježiš. A jdeme na to. Takže Dizzy nám vychází roku 1987 a naprogramovali ho bratři Oliverovic, takzvaní Oliverovic dvojčata. Jak tady vidíte, psalo se, že je to od Oliver's Twins. A byla to hra, která položila základy neuvěřitelně dlouhý série, ve který je nějak kolem 15 titulů, plus minus. A zároveň položila základy i nějaký akční adventuře. A vy tady vidíte Dizzyho, což je tady tenhle ten panák, tady tohle to vejce a on chodí prostě po nějakém pohádkovém království. A je to tady. Skáče, snaží se dostat přes ta nějaký plošinky, sbírá předměty, tuším, že může vždycky níst jenom jeden a to někde používá. Plus navíc jako dál komunikuje s ostatními obyvateli toho kouzelního království. Byl to takový předchůdce těch akčních adventur. A jak jsem říkal, vzniklo asi 20 her. A to, co vlastně teď vidíte, možná se k té technické specifikaci ještě hodí dodat, že Spectrum umělo nějakých v základě 8 barev, které byly pak ještě různě diterované, takzvaně, aby vznikla širší grafická paleta. A jak mělo vlastně slabý... A je to tady. A jak mělo slabý omezený procesor, tak nebylo možný. V podstatě většina programátorů nevěděla, jak to udělat, aby zároveň při hraní zněla hudba. Proto zněla hudba obvykle jenom v úvodní sekvenci, takže na intro obrazovce, anebo tam někde při tom, kdy se nehrálo, nebo kdy se nic nemačkalo. Ale ukážeme si dneska jeden případ, kdy skutečně se tomu programátorovi podařilo, aby hudba hrála dohromady s tím obrazem. Když se na to podíváte, tak je to jako roztomilý poskakující vajíčko a ono to původně ani vajíčko být nemělo, mělo to být v obličeji. Tak se daří.
Měl to být obličej s rukama a s nohama, ale Oliverovi dvojčata slyšela od nejrůznějších lidí, že to vypadá jako vajíčko, takže z toho nakonec to vejce udělali. Naanimovali ho ve svém programu Panda Sprites, který sami tady vyrobili. A ty jsi se stal tak neuvěřitelně populární, že se z něj v podstatě stal maskot celého ZX Spectra. To, co už tou dobou mělo Nintendo, to znamená Mario, že jo, to, co se snažila každá konzole nebo herní stroj pro sebe udělat, to znamená mít toho maskota, tak o to Sinclairovi nikdy moc nešlo. No vidíš, šikovný. Takže počkej, že můžeš mít dva předměty. Ne, jeden už jsem jo, tam zapálil jsem kotel, jo, takže už je to dobré. Jo. Tak o to Sinclairovi nikdy moc nešlo, ale Dizzy byl prostě tak fenomenální sukces téhle platformy, že byl identifikovaný prostě se ZX-kem. Dizzy rovná se ZX-ko a Oliverova dvojčata, tak Filip a Andrew, tak z toho hodně vytěžila potom v těch dalších nejenom dílech série, ale zároveň ještě ve svým vlastně nějakým profesním působení, protože oni se stali jedními z největších mluvčích britského herního trhu a dokonce byli zapsaný do Guinnessovy knihy rekordů roku 2018 jako jedni z nejzajímavějších videoherních vývojářů, řekněme, kteří udělali prostě desítky a desítky populárních komerčně úspěšných her. Já jsem Dizzyho hrál hrozně moc tehdy, když to vyšlo a hrozně mě to bavilo a vlastně je to hra, na kterou bych si prostě zahrál i dneska. Mě ještě před natáčením jsem to tady zkusil, že jo, a nějak jsem úplně jako po smalový paměti proskákal ty první obrazovky a pamatoval jsem si, kam jsem má stoupnout. Proč ono tam je že jo, ten problém, že když skočíš, tak jakmile seš v rotaci, tak ty nemůžeš ovládat směr, nemůžeš zabrzdit. On se tak kutálí, no, neustále. On se tak kutálí. Nebo ono. No to, je to ten Dizzy. No, to je ono, dívej se, nemůžu tam vyskočit. No musíš si najít ten správný místečko, no. Je to takový pixel perfect trošku. Zabijeme ptáka. No já třeba, já jsem hrál nejvíc, myslím, čtyřku. Mm-hmm. Že tu jedničku jsem nějak moc nehrál, protože návodu moc nebylo, jako po internetu. Internet nebyl vlastně. Internet nebyl, no. Internet nebyl a prostě, takže ta čtyřka se dala jako jakž takž hrát, jako docela příjemně a... pak možná ještě pětku jsem hrál, ta byla taky jako příjemná, jo? Ale tady tu jedničku a tak tu jsem příliš nehrál. No v jedničce oni ještě nestavili mytologii toho svého pozdějšího světa, kdy se vlastně těch postav, jako je Dizzy, tam objevuje víc a je to národ Yolkfolků, tuším se jim říká, jsou to Yolkfolkové. A pohybují se všichni v nějakým sdíleným pohádkovém království a zažívají nejrůznější dobrodružství. Je tam samozřejmě jako krásná vaječice, kterou má Dizzy rád, a moudrý pan Vajíčko, který zase jako Dizzy mu radí a tak podobně. Takže to v sobě obsahovalo takový jako trošku prvky šmoulů a zároveň toho Mária, toho pohádkového království. Zapomněl to semínko. No teda, jak si mohl. Jaký jsi otrávený, ale myslím si, že... Ty další díly, nevím, jestli ta jednička uměla, ale ty další díly vlastně nabídly už i dialogy. Mm-hmm, tam byly nějaká kdyby interakce. Tady v tuhle tu chvíli to je jenom přenášení předmětů, že jo, z místa na místo, ale i tak to bylo velmi, velmi úspěšný. Posléze vlastně všechny ty hry, které si tady budeme ukazovat, jo, tak to není o tom, že by jste je mohli zdát jenom ze ZX Spectra, protože v 80. letech, když už někdo pro nějaký 8-bit udělal nějakou hru, tak existovala pak disciplína, konvertujeme tu hru pro všechny jiný ostatní 8-bity, které jsou na trhu. Často to dělali i vlastně najatí programátoři a Dizzy se tak objevil prakticky na všem, co tehdy svištělo, to znamená především na Commodore 64 a pak na tom Amstradu, ale do dneška byl konvertovaný na všechny myslitelné platformy, i na mobily samozřejmě už vyšel a je to takový, prostě je to kus. Kus je to taková ta jako jedna z nejslavnějších postav herní historie tady tohle. Co bys řekl? Já bych řekl ještě k tomu, že vlastně, když jsem si četl recenzi někde v nějakým časopisu FIFO nebo něco takového, tak se to jmenovalo, tak tam říkali, že to vlastně byla první hra, kdy to hráli celý rodiny, jo? Že to vlastně... Aha. Jo. Kdy vlastně... Ale Quick Save dobrý teda? To nebyl checkpoint. To byl, no, totiž jednička měla životy a dvojka údajně ne. Aha. Takže to si nedokážu představit ani. Ale jakože bylo to taková rodinná hra, jo, že aj ten rodič, který vlastně neměl rád hry, tak najednou se koukal tady na tuhle hru a... Jasně. A prostě... Zkusil si zahrát a najednou ho to začalo bavit. Ale je to pravda, protože já jsem to hrál se svojí maminkou. Tady tohle, jako to. No, vidíš to. No. No.
Hele, podíváme se do chatu, kde je spousta dotazů na Dizzyho, ale samozřejmě i na ZX-ko. Salem se ptá, kdo má práva na Dizzyho, tak vzhledem k tomu, že bratrům Oliverovým to vydávali Codemasters, tak já tam nevím, co je ty z Codemasters rychle z paměti, tak to prostě někde visí u nich. Moonp se ptá, jestli má Dizzy něco společného s hrou Vampire na Commodore 64. Připadá mi ta stylizace nebo ty blikající předměty velice podobné. Nevím o tom, že by to mělo něco společného a v éře 8 bitů bylo dost častý vzájemný opisování a kradení nápadů a tak podobně. No, dneška je zase. Tak, nebylo... Team NTV se ptá, Pavle, opisoval jsi nějaké hry z knih? Tak to naráží na to, že tehdy, když jsme se učili programovat, tak to bylo prostě o tom, že vycházely časopisy a v nich byly vypsané ty programy, že jo? My jsme je přepisovali do toho ZX-ka a potom jsme zkoušeli, jestli bude fungovat nebo nebude. Tak takhle se třeba, nevím, jestli ty se takhle učil programovat? Nevím už přesně. Vím, že jsem měl knížku na Assembler, ale Basic byl tak jednoduchý, že ten se myslím nemusel nějak učit. Ale samozřejmě ti, co neuměli programovat, tak pro ně to byla jedna z možností, jak si zadarmo třeba bez kazeťáku rozchodit nějakou hru, takže proč ne? A Martin se ptá, jestli vyšly všechny hry Dizzy i na DOS a Windows. Nejsem si jistý, tak řekněme, nejsem si jistý, jestli všechny, ale podle... Já bych řekl, že jo. Ale že třeba ty, které vyšly pak specificky jenom pro mobilní platformy, takže ty už na Windowsech nejsou. Ale jinak ty, které vyšly před mobilama, tak ty jsou všechny na DOSu, tím pádem na DOSboxu a můžeš si je zahrát. Minimálně ty hlavní teda ze série, protože oni potom dělali bratři Oliverovi takový jako nejrůznější třeba pizza type, nebo takovou jako simulátor restaurace, že jo, s těma vajíčkama a tak podobně. Diablo Novák se ptá, jestli má Spectrum vážně tak strašnou klávesnici. Stibor o tom už mluvil, že se rozbíjela a tak. Že třeba tady nula nefunguje. To je Sinclair, no, prostě on měl věci, které se většinou rozbíjely. Tak bylo, no. To proto jako, to mohlo dělat takhle. Byl to genius, ale... Bohužel, no. Do tohoto zařízení se dávaly kazetky třeba jako má Nintendo nebo jako VHS. Moc tomu nerozumím, protože je to na mě moc starý, říká Lukáš. Kazetky, které se dávaly do Nintendo, byly takzvané cartridge, což byly v podstatě jakoby paměti, které se od toho vrážely, jakoby, řekněme v uvozovkách flashky. A tady tohle to prostě audiokazeta, tak to je princip třeba jako té VHSky, no. No, jako velmi zjednodušeně řečeno. Tam je vstup... A je to magnetický pásek, který se přehrává na kazeťáku. No. Přehrává zvuk, to, co jsme slyšeli tady v tom loadingu, a ten počítač interpretuje ten zvuk jako data. Stačilo vlastně mít kazeťák s výstupem zvuku a strčit to do počítače, vlastně do toho Sinclairu, a on už jak kdyby už načítal ty data jak kdyby z toho kazeťáku. A Litoč se ptá, jestli na tohle existuje hra, která je opravdu legendární a nebyla by ostuda v uvozovkách to hrát i dnes. Tak my upřímně řečeno doufáme, že všechny ty hry, které tady ukážeme, tak se dají hrát i dnes a proto je tady i ukazujeme. Týmen se ptá, jestli má Spectrum i disketovou mechaniku, protože Commodore je měl. Pak asi byla udělaná nějaká periférie s disketovou a určitě teda doporučuji... Didaktik měl, myslím, disketovou mechaniku, ale to už bylo taková křeč, to už... Diskety byly drahý, jo, a... Mám tím, že byly i ty hry na tu disketu o nějakých třeba 10 liber dražší. Jo. No. Hele, nebudeme tě trápit dál Dizzym, přepravíme se k další hře, kterou máme připravenou, tak zatím se podívám ještě do chatu, jestli už se vysvětlovalo, proč se mu říkalo gumák, jo, vysvětlovali jsme. A v tuto chvíli... Takže toto je hra Laser Squad. A to je velmi zajímavá hra. To je něco, co myslím... Počkat, já si musím změnit model. Toto je na 128 Spectrum, takže se nám to zaseklo. Tady tohle to je... Ježiš, to je sladký tohle. Laser Squad je hra, která vyšla roku 1988 a vydal jí Target Software, nebo udělal jí Target Games, Target Software. Roku 1988, Cibor tady má, koukám, asi zřejmě rozšířenou verzi už se všemi misemi. Ano. A je to hra od Juliana Golopa. To je jméno, který pravděpodobně znáte, protože se postaral o UFO Enemy Unknown v polovině 90. let a postaral se i o
a teď se aktuálně se stará o Phoenix Point a vlastně nové UFO takzvané, tak to je inspirováno jeho tvorbou, je to remaster jeho tvorby. A právě Laser Squad, tak ten z roku 88 už v sobě obsahuje, no nedá se říct, že zárodek, to už prostě je to UFO Enemy Unknown, tohle to je to tahová strategie, ve které je všechno, co byste od ní očekávali, a Golob v ní navazoval na svoje předchozí hry, které se jmenovaly Black Star a a vlastně sledovali úplně ten samý princip, to znamená to znamená tahová strategie se vším všudy. Cibare, když ses podíval na to, jak se tohlento hraje, tak teď máme nějakou deployment fázi, že jo? Přesně tak. Je to hratelný dneska? Je to jako, je to challenge? Já myslím, že to je vlastně, pokud někdo má rád UFO, a jako kdyby chyběl můj hry dneska v podobného zaměření, tak je to challenge, je to na úplně stejných principech založený. Jsou tam, jo, teďkom vlastně, to, co jsem teďkom já dělal, tak to bylo to, že vlastně ta mapa má takzvaný deployment místa, to znamená, ta, já si vlastně můžu prohlídnout do mapu a můžu vlastně můžu jak kdyby si rozmístit ty vojáky tak, kde asi by mohli být jako na nejlepších místech, jo, a po tady téhle fázi vlastně už začíná ten samotný boj na tahy. Mm-hmm. Jsou tam úplně ty stejné principy v tom smyslu, že tady ten voják, třeba tady ten kaprál, kaprál asi ne, to je, říkám kaprál, jo, ale tak tenhle voják Jonlan má prostě morálku nějakou, jo, má nějaký zranění, mm-hmm. kolik nese, jo, jaký objekt, takže já třeba teď tady tímhle vlastně si tady dám tuhle zbraň, jo, takže uvidím, že nese nějaký Marsek autogun. Jo, a což jsi měl pravděpodobně v manuálu vysvětlený, co to umí, že jo? Když jsi měl manuál, ano, jsi měl originál. Já jsem většinou používal tady tyhle zbraně, protože byly docela přesný, jo, a nezabírali moc zápeček. No a jak je vidět, tak tam jsou ty akční body, to je vlastně základ toho UFA. Uh-huh. Jo, a dokonce tady funguje i ten stejný takzvaný, jako kdyby to krytí, to znamená, když si nějaký akční body nechám, uh-huh. no tak vlastně můžu, když přenechám vlastně tak soupeři, tak on se mě objeví v tom zorném poli, tak ten voják by měl vystřelit. No, jasně. Jo, jasně. Pokud se zastaví, to soupeř. No, Overwatch se tomu říká. No, jasně. Ano. Takže je, říkám, je to hodně podobný na UFO a těch map tady je, myslím, 7 nebo 8. A ano, 8. Ono to vyšlo původně se třemi mapami a 4 další se dali dokoupit. Hmm. A jedna z věcí, která odlišuje Laser Squad od toho Rebel Star, což dělal, nebo od série Rebel Star, na který Golo pracoval předtím, je, že to má line of sight, to znamená pohled toho vojáka je omezen předměty kolem něj, takže když je něco za rohem, nepřítel za rohem, tak on ho nevidí. Což ty Rebel Stary právě neměli, tam ten nepřítel byl vždycky vidět. A já bych si skoro tipnul, že tohle je jedna z prvních her, která to line of sight, nebo tu mechaniku line of sight využívala. A vlastně, když se na to podíváte, mně přijde fantastický naprosto, že ten princip je podobný jako v tom UFU, jo? Nebo jako v tom XCOMu, nebo teď jako v tom Phoenix Pointu. A to znamená, že Julian Golob neustále vlastně si cizeluje ten jeden typ hry a pořád jakoby od toho roku, od 80. let, Rebel Star, ty vyšly někdy roku 84, ta první, tak on vlastně maká jako na jednom a tom samém a pořád to zlepšuje a zlepšuje a zlepšuje. A tady můžete vidět právě jednu z těch evolučních etap tahových strategií, který máte dneska rádi. A taky tady můžete vidět něco, na co tehdejší tisk hrozně nadával, protože se tahle hra promovala, nebo jakoby v reklamě na ní, stálo, že má strhující 3D grafiku. Což když se na to podíváte, tak samozřejmě není pravda, nebo respektive není to 3D grafika, jaký chápeme my, ale je tam takový ten náznak nějakého zkoseného pohledu. Gratuluju. No, nezemřel, bohužel. Je tam náznak zkoseného pohledu, který tehdy dělali všichni. Brzy si řekneme i proč, až se k té hře dostaneme. A to se považovalo za 3D grafiku, takže prostě tohle to je strhující 3D grafika. Já se kouknu do chatu na dotazy. Hexík se ptá, koho v téhle hře drtíš, jestli jsou to ufoni, nebo jestli se to dá nějak jako říct. Každá ta mapa má jako kdyby vlastní příběh a prostě nějaký prolog a tam tady tahle mapa je zrovna, že je to nějaký šílený vědec, který si ukryl ve svém domě a má tam roboty, kteří prostě mu to hlídají a vaším úkolem je prostě toho vědce zlikvidovat, jo, prostě zničit, takže
To je vlastně cíl mapy a začíná vlastně, když zabiju, to je nějaký Ragnar nebo nějak tak se jmenuje, když ho zabiju jako kdyby před těma robotama, tak tím vlastně mapa končí. Jo. Co se příběhu týče, tak Laser Squad je přímým vlastně pokračováním toho Rebel Staru, to znamená, že vlastně tam je, jakoby, řekněme, že by to mohlo být i rovnítko, jo? Že Laser Squad jako v těch mechanikách pokračuje a příběhu pokračuje v Rebel Staru. A co je důležitý, roku 2002 Golob vydal ještě graficky zajímavější nebo hezčí online pokračování, který se jmenovalo Laser Squad Nemesis. A spočívalo teda vlastně v online hraní přes internet, kdy teda jako si hráči posílali vzájemně ty tahy. Tady teďkom bylo vidění, že tady se tomu říká opportunity fire, když jsem on vlastně vlezl do, jak kdyby, do toho line of sight. Uh-huh. No a on začal střílet a je vidět, že můj voják to teda nepřežil, jo, takže tady je vidět, že i ta umělá inteligence měla něco do sebe. A o tý se tehdy hodně mluvilo teda, že ta umělá inteligence vůbec nebyla blbá. Jako musím přiznat, že jako pokud si dám vyšší level, tak určitě to není nic jednoduchého to dohrát. Samozřejmě oni jsou pak odolnější, jo, mají, řekněme, i tu inteligenci vyšší. A teď jak tady vlastně dělám takový ambush, že tady vlítnu do toho baráku a chci to tady vystřílet, tak to bych jako rozhodně nemohl. Co ještě chci zdůraznit, tak je určitě hratelnost. Jo. Ta hratelnost jde i po dnešku, když to teďkom hrajou, tak je prostě vynikající. Jo, ono se to ovládá vlastně šipkama a v momentě, kdy zmáčknu jak kdyby střelbu, což je tady tabulátor, tak hned tady mám meníčko, kde si můžu vybrat vlastně co dál můžu s tím vojákem dělat, můžu třeba položit zbraň, zapnout skener, vystřelit, jo. A to je v podstatě to samé, co v XCOMu, že jo, nebo v tom, prostě akorát to máš dole v nějaký grafický liště, tak tady no. To máš tohle textově. A navíc je to fakt pěkně udělané graficky, jo, vůbec to neurazí, samozřejmě na tehdejší poměry, jo, jsou tady nějaký židle, stoly, zdi, jo, ten objekt je tady nějak vykreslený, takže fakt, jako myslím si, že hodně nadčasová špičková hra na tuhle dobu. To si řekl krásně. Je tady ještě pár dalších dotazů. Podíváme se, jestli něco přímo na tuhle tu hru na Laser Squad. Na Laser Squad nic není už, tak zatím hraj a zkusíme vystřílet ty dotazy, které tu jsou obecně na Spektrum. Gamer se ptá, kolikrát jsme kolik hodin jsme nastavovali emulátor. Jak když jsi přišel poprvé do kontaktu s tím spektatulátorem, tak jak ho jsi nastavoval? Já ho znám, takže jsem ho nastavil během třeba 5 minut, ale jako... Myslím si, že ten se nenastavuje nějak zvlášť složitě. Spustíte prostě program, tam se objeví Spektrum, můžete okamžitě nahrát, rovna se nahraje. A co je nejzásadnější u Spektra je ovládání, což je tady vyřešeno skvěle. To je bomba. Jo, protože můžete si vybrat jak kdyby různý Kempston joystick, Sinclair joystick, jo, to jsou ty různý joysticky, které se k tomu dali připojit. A ty jsou namapovány přímo na šipky. Takže šipky okamžitě fungují a tabulátor je střelba. To je super. Takže krása a tím pádem vlastně tady, to je největší problém u emulátoru Spektra, který vlastně tímhle odpadá. No a plus nějaké nastavení grafiky a tak, tam myslím si, že je zbytečný tam něco řešit, jo, ale můžete si vybrat model, jestli to je 128 nebo nějaká, nebo ta menší 48, protože některé hry nefungují na 128 a nebo nefungují na 48, takže to se musí. Tady je dotaz, který k tomu patří. Ty jsi to trošku zmiňoval, možná to můžeš rozebrat. Jestli tyhle hry vypadaly jinak na CRT televize, nebo jako, jaký byl ten rozdíl, když se to hrál na CRTčku versus když se to hraje na LCDčku? Jestli je to něco podobného jako Sega v porovnání s EGO třeba? No, ne, tam jako ta technologie zobrazování je jiná u CRTčka než u LCDčka a Cibor tady na začátku říkal, že právě tenhle ten emulátor umí hezky napodobovat plus minus, jak by to mělo vypadat na té klasické televizi, na který jsme hrávali. Že to není ta tak jako... No, když jsou emulátory, které prostě si spustíte, fungují, jsou zdarma třeba, jo, budete se horko těžko nějak prát s tím nastavením, abyste vůbec ty šipky nějak rozchodili, no ale co je hlavní problém, tak samozřejmě to rozlišení 256 na 192 dneska, jo, to už prostě je hodně zastaralý, takže to bude strašně kostičkované, nebude to vypadat hezky, ale na těch starých obrazovkách CRTčkových to prostě tak špatně nevypadalo, jo, protože... A už mě tady zase likvidujou. Už tě likvidujou, přepneme zpátky do studia, připrav si tam další hru. To tak špatně nevypadalo a bylo to jakoby roztomilý hezky, jo. To, a právě, že tenhle emulátor to umí moc pěkně napodobit.
Je nějaký rozdíl mezi Atari 130XE a ZX Spectrum, ptá se Soat, protože Atari má taky hry na magnetofonových páskách. Je. Je to velký rozdíl, jsou to dva úplně jiný počítače, který akorát sdílí to samé médium, na kterém se dají přenášet data. A podobně jako, já nevím, diskety, nebo CDčka, se dají strčit do více zařízení a každý to zpracovává jinak. Přepneme se na hru, kterou máme až na třetím místě a my to tady rozhodně nemáme udělaný tak, aby... Ježišmarja, to jsem se lek. To je skřípání. Teda. My to tady nemáme udělaný tak, jakože co je nejlepší, tak to je na prvním místě, to máme tak jako náhodně udělaný, ale je fakt, že Manic Miner, který ho tady právě vidíte z roku 1983 od Matthewa Smise, tak to byla jedna z nejúspěšnějších a nejlegendárnějších her na ZX vůbec. Jeden z důvodů, těch důvodů je hodně, ale řekněme, že třeba hodně zajímavé je, že když Cibor hraje a mačká ty klávesy, tak zní hudba. Což byl velký programátorský achievement, který byl dosažen tím způsobem, že vlastně, jak ještě slyšíte, že to je tak jako, že tak jako fragmentovaný ta hudba, takže vlastně ten procesor neustále přepínal tam a zpátky mezi monitorováním Ciborových kláves, řekněme, a tou hudbou, tím hraním. Takže dělal jakoby dvě věci zároveň, takže hrozně rychle přepínal mezi těma táskama. Já jsem se o tom bavil s bráchou, no, který vlastně taky je programátor a v podstatě toto, jak... Toto je jedna z prvních her, kde ta hra hrála přímo u té hry, jako hra, hudba hrála u té hry. A ono se to tenkrát dělalo vlastně přes přerušení. A vlastně přerušení se dá zavolat kdykoliv v průběhu programu. No a je to v podstatě taková, kdyby první, jako kdyby první náznak paralelního programování. Jo? Tože vlastně dneska jsou více vláknovy. To nevím, co je a urážím. No tak dneska máme procesory, které mají třeba 8 jader, no a když pokud ten program není optimalizovaný na 8 jader, tak vlastně, jako třeba většina starých her, tak vlastně ona ty jádra nevyužije. Když to, pokud to tak je, tak pak to využije. A tohle vlastně, tady ten způsob, jak ta hudba je udělaná, tak vlastně je způsob více vláknového programování. Aha. Jenom pro ty, kdo by to chtěli vědět, tak tady hraje In the Hall of the Mountain King od Edvarda Grieg z Peer Gynta, to je slavná skladba samozřejmě, a v menu hraje na krásném modrém Dunaji od Strause. je to tam slyšitelný, zase když vám přesto nekecáme, tak byste to slyšeli. Matthew Smith naprogramoval Manic Minera za 8 týdnů na počítači TRS-80. To bylo v 16 letech. V kolika? V 18. No. To byl tuším Tandy model 4 do TRS-ko. A programoval to zejména po nocích, protože, nebo hlavně po nocích, protože říkal, že kdykoliv někdo zapnul rychlovarnou konvici, tak vlastně došlo v tom počítači k přepětí a on spadnul. Nebo respektive nebyl, ta elektrická síť, ten rozvod nebyl tak dobrý. Jako, takže kdokoliv na něm cokoliv udělal přes den, tak mu to odpálilo počítač a musel začít programovat znova. Tak proto programoval po noci, kdy všichni spali a nikdo nic nezapínal. Původně chtěli udělat... To bylo pěkné. Bylo hezký. Chtěl udělat původně něco, co by bylo stejně úspěšný jako Donkey Kong, který byl hrozně úspěšný v arkádových hernách a nechal se ještě inspirovat hrou tuším Miner 2049. Ale nakonec do toho dal hodně sám ze sebe a ze svého stylu pro humor. A u tohohle toho bych se trošku zastavil, protože jak vidíte, tak tady zrovna pod Stiborovitou husy, nebo co to je, byly tam nějaký jako divný věci na klíček, že jo, a ty nepřátelé jsou prostě takový hrozně jakoby ulítlí. A píše se rok 82, kdy ta, ne 83, kdy tahle ta hra vychází, kdy celá Británie, protože většina programátorů byla těch her na ZX, který si dneska ukazujeme, byli Britové, tak měli rádi humor Monty Python a nějakým způsobem ho dávali do těch svých her a takových jako absurdních záležitostí nebo absurdních výjevů v těch herách vycházelo hodně, až se celému tomu grafickému stylu a tomu používání předmětů, který by neměli vlastně v té hře co dělat, neměli by to vůbec být nepřátelé, tak se mu začalo říkat britský surrealismus. Digitální surrealismus. Těm hrám patří třeba ještě Attack of the Mutant Camels nebo tady mám napsaný, protože to je strašně dlouhý název.
No já ještě bych mohl zmínit... Počkej. No. Meta Galactic Llamas Battle at the Edge of Time. Ježišmarja. Nebo Wanted, Monty Mole a tak podobně. Jo. To byly prostě hry, které byly úplně bizarní a byly tak bizarní, protože ty programátoři chtěli být humorní. Mnoho z nich se přiznávalo právě k inspiraci těmi Monty Pythony. A tohle to z toho vypadávalo. Já nevím, jestli určitě diváci určitě znají, pokud jsou teda, pokud hráli Spectrum, tak určitě znají Dynamiteda, nevím, jak se to řekne přesně anglicky, ale tak tam bylo taky přehršel různých nepřátel, nějací vojáčci, pak nějaký lítající prostě dveře a takový, takže to tam bylo taky podobný. Jo? A byla to vlastně podobná hra jak Manic Miner. Už se nás tady lidi na chatu ptají, jestli ho mělo pokračování. Mělo to pokračování, Jet Set Willy, jedničku a dvojku, a pak tam bylo ještě něco dalšího, ale Matthew Smith už se na těch pozdějších pokračování nepodílel, už mu to v podstatě stačilo, to, že udělal takovouhle díru do světa. A s Manic Minerem. Pan Brambora se ptá, jestli vznikají ještě dnes na ZX Spectrum nové hry, nejspíše tedy z fanouškovské základny. Vznikají. Není to, jednak je to tam na té fanovské úrovni, kdy si lidi tak z legrace programujou věci pro ZX Spectrum. Hele, tady je třeba záchod po tobě, no. Kdy si lidi programujou jakoby fanouškovsky věci pro Spectrum, ale třeba nedávno, myslím, že roku 2017 nebo 2018 jsem četl o hře, která vyšla asi po 40 letech, že se jakoby vrátili zpátky k tomu, co měli tehdy rozpracovaný a dopracovali to. A v podstatě jakoby ta komunita kolem ZX je neuvěřitelně živá a netýká se to jenom zahraničních nějakých serverů, ale i českých, a já doporučím určitě zx-spectrum.cz. Takhle vypadá smrt. Jasně, to je kde najdeš novinky, kde najdeš spoustu informací o ZX-kových hrách, včetně těch, které jsou třeba nějakým způsobem novější. Já jenom bych přidal, že hodně živá scéna byla v Rusku, si myslím, že tam vznikal, a ještě dodnes vznikají hry. Mám dojem, že tam vznikl i Doom, jo, prostě dělali Doomovku. Ano. Tak to jsem nechtěl zmáčknout. Jo, takže ono... Evženovo neupě, člověče. Ale jako jestli, já jsem nikdy nic tak jako... A máš to. Nehrál jsem nikdy nějaký ty novější, vždycky jsem hrál jenom tady ty klasiky, teda. Ty novější už jsem nějak už prostě ne. Je tady vtipný dotaz, jestli existuje pro ZX Spectrum virtuální realita. A já to čtu, protože samozřejmě ta neexistuje, nebo aspoň o ní nevím, ale existuje pro ZX Spectrum neuvěřitelná kupa po domácku dělaných modifikací, které prostě do ZX přivedou internet, který vám dovolí používat v něm paměťové karty, který prostě umí, já nevím, támhleto nebo támhleto. A rozhodně, jestli jste z Prahy, nebo třeba můžete se podívat do Prahy, tak přijeďte v době, kdy je tady festival Bytefest. A tam to všechno uvidíte. A jsou to krásní magoři a je to krásné šílenství. V nějakých prostě, já nevím, 30-40 let po éře 8 bitů se zabývat tím, jak ještě vylepšit svého spekyho, svého gumáka. Tak teď nevím, jak porazit toho brilatýho dědulu. Musíš jít do toho exitu, ne? Myslíš? Jsem tady, já jsem nikdy tak daleko v Mineru totiž nebyl. No, zabije mě. Zabije tě a v tom případě, aby jsme tě tady netrápili dál, tak přejdeme asi k další hře, která teda je mému srdci velmi blízká. Ne, že by Manic Miner nebyl mému srdci blízký, a nebo ty předchozí hry, tady neustále jsou dotazy na chatu, jaký jsou naše nejoblíbenější hry na Spectru. Já myslím, že tohle je dost takový průřez s těmi nejoblíbenějšími, i když jsme samozřejmě nemohli zařadit všechny. A ta další hra, která bude, tak vyšla roku 84. A teď ještě než to do ní přepneme, tak vám dám několik indicí. Udělalo jí studio, ze kterého se posléze stalo studio Rare, a je to vlastně první hra, která spopularizovala izometrický pohled na herní svět. Dáme vám pár sekund, abyste zkusili do chatu tipnout, co je to za hru, a podíváme se na dotazy od Salema příklad, co dělá Sinclair, míněno zakladatel vlastně fabriky Sinclair, teď, jestli už ještě něco dělá nebo už skončil. Je mu 76 let a myslím si, že už nic nedělá. že už se jenom baví.
Po těch pruserech si myslím, že ten film myslím byl dost jako vypovídající, kdy on měl celoživotní jako sen vyrobit elektrický auto, ale už pozor, v roce 82, myslím dva to bylo, dva. No, nebo ještě dřív 80, což, 70, nebo nějaký 79. Já nechci kecat a myslím, ale že dobíjecí články byly vynalezeny až 84. Mm-hmm. Jakoby ty, který pojí ty Lyonový, že, který používáme dneska, že on prostě v téhle době už chtěl dělat elektrický auto. Byl to pošuk podobně jako Steve Jobs určitě, jo. Jako byl to tady tenhle, tenhle ten prostě jako tenhle druh toho vizionáře, který dá ještě na rozdíl od Jobse žije a no a asi už nedělá nic. Tak hele, počkej, tady už jsou nějaký, no jo, lidi to odhadli správně, tak jako Luděk tady snad jako první řekl, že následující hra se jmenuje Nightlore a je to pravda. Nightlore je... S krásnou hudbou. Nightlore z roku 1984. S krásným zásekem. A zasekli jsme se, jo. Ajaj, nevadí. Rychle to vyřešíme. Jasně. Je vidět, že ta kompatibilita mezi těma dvouma spektráčama nebyla nějak slavná. Jo, to bylo... Ty potřebuješ přesvaknout na 128. Na 48. Na 48. No. Aha. Nightlore. Ježíš, tak Luděk říká, že to uhodl jako první, že Nightlore. No tak sorry, no. Řekl, jako, všichni jste dobrý, jo, jste to uhodli, všichni. A už se tady díváme na izometrickou grafiku, opravdu skutečnou izometrickou grafiku, která teda není dimetrická nebo trimetrická, nebo není to nějaký jiný druh projekce. A zároveň je to grafika, která umožňuje, nebo respektive je udělaná tak, aby v ní mohl být počítaný i nějaký teoretický fyzikální engine, což právě Cibor předvádí. Není to jenom grafika, která dělá tady tuhle tu hru zajímavou, je to i samotný vlastně ten příběh, který je o týpkovi, který se jmenuje Saberwolf, tuším, který se vždycky jednou za několik hodin změní do vlkodlaka, anebo zpátky do člověka. To, když se změní, vidíte na ukazateli vpravo dole, kde se pohybuje ten měsíc a prochází tady hradem, ve kterém nejdřív musí najít kouzelníka, který mu řekne, jaké ingredience potřebuje do přípravy lektvaru proti likantropii. A posléze prostě pochodujete tím hradem a ty přísady sbíráte a nosíte do toho hrnce. Engine, který poháněl tady tuhle tu hru, tak se jmenoval Filmation. A byl to skutečně první, nebyla to první izometrická hra, ale byla to první izometrická hra, která vyvolala módu izometrického zobrazení. Protože tady dokázala, krom toho, že to vypadá pěkně, tak dokázala hráčům dát něco, co tady Cibor taky předvádí celou dobu, a to znamená pátý směr pohybu. Do té doby hráči mohli chodit hlavně nahoru, dolů, doprava, doleva, ale tady mohli skákat. Vlastně nahoru ještě, že jo, v rámci toho jakoby 3D prostředí. Což opět je tady tohleto pseudo 3D prostředí, není to skutečné 3D prostředí, ale počkej ještě, ty už tam dobře vlezl. Tady jsem chtěl ukázat, jak jsi schovaný vlastně za těma kostkama. Takže to je jako pěkný trik, jak udělat to pro, aspoň jakoby pohledově to prostředí 3D a nějakým způsobem prostorové. Za touhletou hrou stojí studio Ultimate Play the Game od bratrů Tima a Krise Stemperovic. Ono jako spousta těch her, který si tady dneska ukážeme, tak vznikla pod rukama nějakých bratrů, že? Už jsme tady měli Olivero z dvojčata, když jsme mluvili o Laser Squad, tak to byli zase bratři Golopové, především ta Julian Golop. Teď, když mluvíme o Nightlore, tak jsou to bratři Tim a Chris Stemperovi, kteří posléze založili studio Rare a přinesli světu takové hry jako Banjo-Kazooie, GoldenEye samozřejmě, nebo tam měli ještě snad Killer Instinct. Takže to byli neuvěřitelně úspěšní vývojáři a jejich úspěch začal právě tady s Nightlorem. Oni už předtím udělali jiné hry, ale Nightlore, do kterého zároveň, pro který udělali ten Filmation jako engine, tak ten je umístil na tu herní mapu a oni potom v té izometrické tvorbě pokračovali ještě, oni v ní pokračovali ještě dál a udělali třeba v tomhle engineu Alien Eight, Pentagram, Nightshift nebo Gunfright. No, já bych jenom dodal, že oni byli hodně napřed, ti vývojáři. Já jsem se teď nedávno dozvěděl, že tady tahle hra, Nightlore, oni ho měli vyrobený už tu hru, vlastně ten engine už v roce 83, ale vzhledem k tomu, že by to bylo moc napřed a měli ještě rozehraný nebo rozprogramovaný Saberwolf a takový ty Underworld, tak nějak se to jmenuje ta hra,
tak vlastně nechtěli být, jak kdyby a chtěli to mít do zásoby, tak vlastně to vydali až rok potom. Ale už to bylo naprogramované v roce 83 a to byly tenkrát nějaký maximálně skákačky, úplně fakt jednoduché hry. Takže oni byli chytří. No, byli chytří. A tím, že to vydali takhle později, tak vlastně jim uniklo to prvenství jako být první izometrickou hrou na domácích počítačích. Protože to vyšlo, jak jsem říkal, roku 84 a roku 83 vyšel End Attack o útoku přerostlých zmutovaných mravenců. Naprogramoval to opět britský programátor Sandy White a to byla skutečně první izometrická hra na domácích počítačích. Jinak, kdyby vás to zajímalo, tak první izometrická hra jako vůbec celkově, tak byla Zaxxon od Segi, tuším, na arkádové automaty roku 82. Na začátku roku 82 a koncem roku 82, potom Q-Bert, takový panák, který skáče po pyramidě z krychlí, a ten byl taky jenom na arkádový automaty, nebo původně na arkádové automaty. Když mluvíme o té izometrii, která samozřejmě pro tuhle tu hru je jako určující hodně, tak pravá izometrie je definována tak, že tři úhly X, Y a Z tak proti sobě svírají úhel 120 stupňů. A jedině to je vlastně ta skutečná izometrická grafika, kterou ve hrách moc nepotkáte, protože vypadá divně. Nebudeme zacházet do detailů. Prostě jako z nějakého důvodu vypadá divně. Na různých monitorech a televizích tady se používá spíš to dimetrické nebo trimetrické zobrazení, kde ty úhly, které mají vůči sobě osy, jsou trochu jiný. No, jak se ti tato hra hrála, Stibore? No, ty jsi to možná nezmínil, ale Ultimate the Game, jak se tomu říká přesně. Ultimate Play the Game, tak oni byli pověstní tím, že ty jejich hry byly neskutečně těžké. A ta náročnost se kdyby stupňovala. A já osobně jsem teda tuhle hru moc nehrál právě kvůli její obtížnosti a byly k dispozici už jako kdyby klony. Jeden z klonů byl třeba, jako od jiných, ale autorů, jo. Já jsem nevyzhrál teda Head Over Heels. Head Over Heels, pochopitelně. Hlavička a patička. Jo, a ta hra byla mnohem lépe hratelnější a taky mnohem hezčí a hladěnější. Tady je třeba vidět, že pokud já tady třeba, a teďkom to tak až tak vidět není. Já to přepnu zpátky ještě. Pokud tady to třeba až tak vidět není, ale v některých místnostech, pokud tam vlezeš, tak vlastně se ta grafika hodně zpomalí. Jo. Dost těžko se to hraje. No. To je v závislosti na počtu jako interaktivních objektů, ne? Pravděpodobně. Nevím, jakým způsobem to mají udělané, ale prostě možná tam ještě, jo, třeba tahle scéna, tak ten panáček se bude určitě pohybovat, je to takový těžkopádný, jo, jako jak kdyby člověk měl nějaký olej někde, jo, jako takže... Olej! A je to tady! No. A ještě upozorníme na to, že když přejdeš třeba do další místnosti, tak je hezky vidět, jak dokázali ty bratři Stamperovi pracovat s barevným omezením toho ZX-ka. Ano. A to sice, že to znamená, že každá místnost je jinak tónovaná, to vlastně do jiných odstínů jedné barvy. Těch barev Spectrum uměl sice 8 nebo možná 16, jo, ale byl problém, že mohli jste je použít jenom na... pro 8x8 bodů zároveň, jo. Takže to byly takový čtverečky a pro ně jste mohli nasadit nějaký pozadí, ale samozřejmě u izometrie je to nemožný, jo, protože tam je to vlastně z 3D pohledu a tím pádem většinou se to řešilo, že to bylo černobílý, jo. Všechny ty hry od Ultimate byly černobílý. Vlastně všechny 3D hry byly černobílý, jako kdyby IT v Real Engineu, jako třeba Driller nebo Castle Master. Tak, podíváme se do dotazů. Michal, tady vlastně to není ani tak dotaz, už teď to není dotaz, proč jsi to řekl. Napsal, nepřišla vám Nightlord trochu neférová, co se týče obtížnosti, přílišná rychlost změny cyklů člověk vlkodlak a následný rychlý gameplay. Je to nepříjemný. Pokud to budu hrát dneska, tak opravdu je to velmi těžko hratelná hra. Prostě tehdy, kdy těch her bylo málo, tak každý člověk byl rád aspoň za něco. Ale dneska už to jako, a i ty pacly, jako kdyby ty 3D, prostě tam člověk nevidí, jo, tam je to zakrytý, jo, a ten odhad, ale samozřejmě nějakým cvikem by si to člověk mohl nějak jako musí si to najest, nacvičit, no. Jo, musí že prostě najest. Tady skočím, tak netrefím se, jo, takže říkám. Jo. Tak. Oni měli těžký hry, ty Ultimate the Game právě, oni byli tím pověstní. Tady ještě od Michala, přijde vám pro současné hráče, že současní hráči ještě dokážou strávit tu barevnost a blikavost her ZX-ka,
Nebo je to hraní, nebo je prostě, když tady tohle to hrajete, tak je větší riziko epileptického záchvatu. Tak tady to třeba nebliká, no. A my jsme se o tom bavili se Stíborem před natáčením, já jsem říkal, tyhle prostě jako tohle ty hry vypadají jako dnešní lo-fi indie záležitosti, že jo, to není to, jasně, ze Starly, je to hra z roku 84, ale zároveň by to dneska klidně mohl někdo udělat, že tam nedávno jsme tady v Extra Roundu ukazovali nějakou hru, která se stylizuje do EGA grafiky a je moderní, že? Pavle, my jsme zatím totiž projeli hry, které v podstatě jsme v pravěku vývoje her na ZX Spectrum a samozřejmě ty hry z roku 83-84, ty grafiky neměly kdo ví jak super, jo? Ale pak třeba ke konci 80. let, už 88, tak to začaly vznikat úplně jiný. Oni z toho dokázali vyždímat tolik barev, bylo to... bylo tam vlastně scrolling, jako pohyboval se tam obraz, bylo to všechno v barvách, exploze, nějaké efekty, jo, takže jo, třeba Trantor, jo, nebo takovéhle hry, tak ty vlastně měly grafiku parádní. Jo, že, no dostaneme se k ním, určitě se k ním ještě dostaneme. Jo, že teď jsme vlastně v takovým pravěku, jako, teď jsme nejníž, jako, ale bude se to zlepšovat, nebojte. No tak posuneme se z roku 84 teda do roku 85. Kdy vyšla hra, na kterou jste nás hodně upozorňovali v komentářích a my jsme ji dál původně ani nechtěli dát, ale pak jsme si řekli, že ji dáme a myslím, že jsme dobře udělali a já to zase zkusím, než to Ctibor nastřelí, tak je to, no nechci říkat, je první, protože to je moc jako ultimátní, ale jedna z prvních stealthových her. Tak a ještě dám vám jedno vodítko, je to vlastně jedna z prvních her, který měli autohill. Jo, fakt jo. Autohill, no. Fakt? Ještě dávno před zkažením herního průmyslu, tak už byl Autohill. Dobře. Tak někdo říká, že Nether Earth, ale to se štá hodně jako jinde. Tak tam Autohill asi já nebyl. Já se podívám ještě do dotazů. A tady máme třeba na tebe od Týmena. Cibore, jaký jsou tvoje zkušenosti s assemblerem na ZX Spectru? On si na něj nikdy netroufal. Máš za sebou nějaké zajímavé programy? Udělal jsem si, nebo takhle, naprogramoval jsem jednou hru, tenis, protože jsem byl vášnivý hráč tenisu, nebo ještě jsem. Programovalo se to v Pascalu a v kombinaci, myslím, s assemblerem, že tam byl editor assembleru, ale naučil jsem se assembler přes jednu knížku, kde vlastně byla úplně taková kdyby know-how, takový tutoriál úplně od začátku, od nějakých těch instrukcí, u těch registrů, přerušení, jo, takže jako pokud někdo uměl basic, tak ten assembler byl taková byla vyšší dívčí, řekněme, jo, to i dnes jako působí hodně jako takovým pravdu docela zlověstným dojmem, jakože assembler, jo, to je ta úplně ta nejnižší základna toho programování, ale jako dalo se tam, jako ta grafika v tom, na tom spektru byla hodně jednoduchá a docela dobře se jako dala ovládat, proto taky i vznikaly takové dobré hry. A říkám, já jsem naprodal nějakou hru a ten tenis, ale myslím si, že jinak nic moc jako jsem nějak neprogramoval. Jo. Maximálně jsme dělali, ještě jsem měl jednoho kámoša, který byl plný šílenec a ten uměl i ty hry nějak hackovat, že prostě našel ty pouky, že on se v tom kódu hrabal a zjistil, kde vlastně ubývají ty životy, což pro mě bylo úplně nepochopitelný. Jo. Ale to už byla ještě vyšší level, řekněme. Určitě se dostaneme k tomu, že i vysvětlíme, co je to pouk, pakliže to nevíte, ale teď se musíme dostat k tomu, co jsme tady týzovali. A máte pravdu, Vladán, Jardaš, Rudla, Slavík a Jakub Ramfl a asi spousta i dalších lidí, kteří se domnívali, že vám ukážeme Sabotéra. Ukážeme vám Sabotéra. Sabotér z roku 85 od Clive'a Townsenda byla to stealthová hra. Extremely easy, to je celkem jakoby rozumný, protože ta hra byla náročná. Nebudem to přehánět dneska. Nebudem to přehánět. A se svým agentem se musí Ctibor dostat dovnitř sídla, ukrást disketu, ukradenou disketu, na který jsou tuším jména tajných agentů, že jo, aby se nepřátelé nedozvěděli. Ano. A musí se, uvidíte sami, stealthově skrývat před nepřáteli. Je to v podstatě je to takový jako ZX-kový Metal Gear tohle, že jo, v době, kdy Metal Gear nebyl ještě. Já jsem skoprněl na tu animací totiž, to byla famózní. Tak tahle hra vlastně... Čekám na toho stealtha. Je to stealthový, ne? Nekecal jsem. No, stealth vlastně... Stealth, jako myslím si, že stealth moc nebylo. Aha. jakože...
Myslím si, že ve dvojce byl ten styl trošku víc zdůrazněný, ale v jedničce jako maximálně zapínáním nějakých těch ovládacích prvků, jo, tak že si dali třeba otevřít nějaký ty místnosti nebo výtah, jo, takže to jako, nevím, jestli se to dá nazvat stealth, jo, ale prostě je to spíš akční hra a v té době vlastně poskytla docela slušnou jako dávku takové té, bych to řekl, hratelnosti hlavně, protože byla docela jednoduchá, jo, docela dobře se hrála, nezabili tě hned na první obrazovce a takový, takže... Já myslím, že tím pádem tady Mars Vertigo, čau, píše jako, že je velmi pyšný na to, že Sabotéra dohrál, takže to asi nebyla zase až tak jako... No, asi tak, přesně tak. To bylo docela jako úspěch, dohrát nějakou hru, takže... Jinak říkám... Koukám, že ten start tam není, že to teda jako si pamatuju fakt úplně blbě a nevím, co to spletlo. V podstatě začínáte někde na moři, pak se dostanete do toho komplexu a vaším úkolem je vlastně ukrást tu disketu, pak zastavit časováč a máte k tomu vlastně pomůcky, šurikény nebo nějaké zbraně. Jo, můžete vlastně najít i třeba cihly nebo nějaké takové věci. Aha. Ta obtížnost je o tom, že čím větší obtížnost je, tak tím víc ty místnosti některé jsou zamčené, nebo času je míň tím pádem vlastně se musíte k tomu časovači, který vlastně tady někde kousek ode mě, dostat co nejdřív, jo? Že ono pak už je to fakt o vteřiny, kdy každý zaváhá, kdy vlastně ten autohill, jako jo, tak to už si nemůžete ani dovolit, třeba viděl jsem replay, kde oni tam měli jako pár milimetrů do konce a přesto to dohráli. Aha. Takže, no, to byl asi nějaký... Takže ten autohill teda funguje, teď když se zastavíš, tak by se ano. Jo, dobrý. Takhle funguje autohill, no, vlastně. Mm-hmm. To je dobrá mechanika, když tam... to je hodně dobrý. Hele, prosím tě, ještě Saboteur 2 vyšlo v roku 1987 potom a na chatu se spousta lidí ptala na to, jestli jako je nějaký remake nebo něco takového. Ta hra vyšla, já tady ty platformy všechny přečtu, jo, kromě těch 8-bitových. Můžeme si to, mám ji tady, můžeme si ji na chvilku ukázat, můžeme porovnat ty dva díly. Na Nintendo Switch, na Steamu to je, na Xboxu One, na PlayStation 4. Jestli se chcete podívat, jako na co všechno to je, tak běžte na stránky programátora Clive'a Townsenda, což je clivetownsend.com a tam to zjistíte a objevíte. Tak aby jsme možná jako udělali ten comparison pěkný, tak spust i tu dvojku. Mm-hmm. Můžeš klidně běž do toho hned a já se podívám do chatu na dotazy. Tak dvojka oproti jedničce přinesla dost zásadní zvětšení mapy, kdy vlastně jednička byla taková relativně menší, jako ne malá, ale byla taková spíš menší, ale dvojka ta byla obrovská, ta prostě byla neuvěřitelně rozsáhlá, měla až 700 obrazovek. Já jsem dokonce četl o nějakým fóru, že jedna ta místnost nabírala 5 bajtů, kvůli té omezenosti toho ZX Spectra. Jo, a zajímavý je ten začátek, kdy vlastně se díváte na nějakou, a další věc, která je ještě zajímavá, je vlastně to, že tam byla žena, což bylo hodně neobvyklý v té době, v nějakých 80. letech, kdy hlavní hrdinka, jako by hlavním protagonistou byla žena v té počítačové hře, takže to byla taky taková zvláštní věc a ta rozsáhlost fakt byla veliká a tady tahle hra, jako si myslím, že měla jednu z nejlepších atmosfér vůbec, jako na Spektru. Že jako byla taková ta grafika hezká, hezky udělaná, prostě ten měsíc, jak tam svítí, jo, pak ty budovy, prostě tam už jsou nějaký kanceláře, jsou tam nějaký prostě místnosti zajímavé, které vlastně procházíte a snažíte se, tady v téhle řešlo o to, že předtím jste měli ukrást nějakou disketu a tady vlastně musíte sebrat části nějakého, nevím jestli plánku nebo něčeho takového, 8 částí, myslím to je, a pak odpálit raketu a pak uniknout na motorce, jo. Takže takovej... komplikovanější už trošku. Jo, změnil se tady trošku soubojový systém, předtím tam stačilo jenom jednou udělat nějaký karate, řekněme, jo, a tady vlastně, tady jsou takový docela tuší protivníci, jo, kterým jako do nich musím docela šít. To plikání je fakt strašný, jo. Pojď. Jo, takže to je v podstatě ona, zatančíme si. Je to taková skoro bojovka, jo, jako, takže je to bojovka lomeno, prostě, ne adventura, jo, ale taková akční hra.
Tady vlastně v té nejlehčí úrovni myslím stačí jenom dojít do toho podzemí a uniknout, vypnout elektrický plot kolem té budovy. Mm-hmm. A já už si to vůbec nepamatuju, tu mapu, takže jsou tam dva výtahy, jo, je tam podzemí a i s vodou, byly tady tam nějaký muchy nebo komáři, které vás ničí, jo, takže myslím si, že tahle hra, jako, bylo to hodně velké vylepšení proti jedničce. Jo. No, já myslím, hele, že bychom mohli postoupit trošku dál, protože přece jenom čas letí a přepnu do studia a podívám se do dotazů. Je tady dotaz, dokdy, do jakého roku, ptá se gamer, jste používali Spectrum, takže než ho asi nahradilo nějaký STčko, Amiga, anebo PCčko. To jsem. Já si myslím, že já jsem měl Spectrum tak do roku 93, jo, kdy vlastně jsem pak dostal 386. No. Dej 44 mega RAM. Turbo tlačítko bylo? Tam bylo, myslím, turbo. No, nebo to je základ. No, měl jsem k tomu černobílý monitor, který neměl nějaký tři barvy nebo něco, takže jsem viděl, když tam byly třeba modré barvy, tak jsem tam neviděl vůbec nic. Proto se stal programátorem a ne grafikem. Jo. Ale do roku 93 to docela žilo a prostě my jsme proti sobě hráli, třeba ten Laser Squad měl pokračování, fantasy pokračování Lords of Chaos a to jsme s klukama hráli jak blbí. Nebo byli třeba fotbalový manažer. Nebyli Lords of Chaos náhodou před Laser Squad? Po něm byl. Aha. Nebo možná před, já už nevím přesně, jo, ale myslím si, že to bylo v roce 90, jo, ale prostě hráli se hry aj jak kdyby na tahy, nebo se hrál fotbalový manažer, takže tam bylo spousty zábavy u toho. Jo. Souhlas. A teď se podíváme na další spoustu zábavy, kterou přinesla hra NetherEarth. NetherEarth to je... Jestli můžu tě přerušit. Tady, jestli máte puštěný zvuk, tak asi slyšíte tu hudbu. A hudba na ZX Spectrum byla taková specifická věc, protože tady ten gumák tak vlastně neměl žádný zvukový čip, tam bylo vlastně jenom nějaký takzvaný beeper, tak jak na vysínách těch 286, který neměli zvukovku, tak byl taky beeper, který uměl jenom vlastně nějak jak kdyby pípat, jo. No ale oni prostě programátoři byli šikovní a oni z toho dokázali prostě vyždímat takovouhle hudbu, která dokonce, myslím, že Sentinel jako jediná hra uměla dokonce 8 kanálů nezávisle na sobě. Tak to je slušný. Tady myslím jsou 4, jo, ale i tahle hra prostě má... Obvykle se skládalo ze 4. No. Ale co je tady? Je tady čeština hlavně? No, jasně, byly hry s češtinou, ale... A to byly ale nahackované hry teda, jo, který někdo nahackoval a upravil. Mám dojem, že na to byla i firma, která to pak podávala. No. No tak, no počkej, firma jako v 80. letech jako... A to bylo už v roce 90, 91, 92, to bylo asi největší mum tady u nás, jo. NetherEarth je z roku 1987 a je to jedno z prvních RTSek. Real-time možná strategii, první. Možná i úplně, no myslím si, že ne, ale možná tak je jedno z prvních, to je lepší vždycky říkat, jedno z prvních, než to jako definitivně říkat, že to byla úplně první. Je to hra, která, to je super, jak je to v češtině, která opravdu předskakuje všechny ty RTS, které potom byly populární v 90. letech a nad Stíborovi asi necháme by vysvětlit, jak se to hraje. Protože já jsem na to vždycky koukal jako vyvoraná, když moc jsem netušil, co se po mně chce. Tak je to vlastně, zápletka je taková, že na nějaké planetě prostě, nebo možná to byla Země, tak vypukla válka a přebrali vlastně vládu nad tou planetou nějaký insignové nebo něco takového a vlastně nějaký odboj se dokázalo vlastně, dokázali jak kdyby vybudovat jednu tady tu základnu, kterou my vidíme. A v principu jde o to, že vlastně stojí proti sobě jedna základna proti třem nepřátelským základnám. A účel hry je vlastně zajmout vlastně všechny ty zbývající základny, ty nepřátelské tři. Jo? A odehrává se to na nějaké mapě, která má 80 mil na šířku a 15 mil na výšku. Jo? A když si dáte do Google najít obrázek NetherEarth full map nebo kompletní mapa, tak tam celá ta nudle je to velký, je to nudle. No a vlastně vy ovládáte takový jak kdyby vznášedlo, takový vozítko, který je takový jak kdyby velitelským mostkem, řekněme. A tím velitelským vlastně vozítkem můžete přistát na robotovi a nebo třeba tady na téhle továrně. Ne, továrně, to je vlastně ta základna a můžete tady vyrábět roboty. A ty roboti vlastně jsou takový něco jak panáčci třeba, nebo panáčci, takový ty základní jednotky v těch real-time strategiích dneska.
Jo, tak to jsou vlastně jednotky, kterýma můžete vlastně tu mapu jakoby dobývat. Jo, a tady vlastně vidíte, že já jsem toho robota vyrobil, on vyjel z té základny a teď vlastně jsem se na něho někdy napojil a můžu ho ovládat nebo mu dávat nějaký příkazy. A co je tady úplně super, co je jako unikátní, co asi údajně jenom pár her to má, že mu dáte rozkaz. Jo, tady má on vydat rozkaz a on tady může prostě mu dávat nějaký kupředu, pár mil, nebo stát a bránit, návrat, anebo najít a zničit. Jo. A já zvolím najít a zajmout, což je, no to tak pomalu trošku reaguje, volné továrny. Protože tady vlastně jde o to, že ten začátek je o tom, že tady vlastně v tom, na tom hracím poli jsou nějaký továrny. A ty továrny vlastně, když je zajmu, tak mi začnou vyrábět suroviny pro tu moji databázi, pro tu moji základnu. A ty suroviny jsou elektronika, pásy, zbraně, jo. A čím víc těch továren mám, tak tím vlastně mám víc peněz a zároveň víc součástek, jo. Hmm. Takže já jsem teďkom vyrobil nějaký dva roboty, dal jsem jim příkazy. Tady tomu jsem dal příkaz, ať najde vlastně opuštěný továrny a zajme je. Jo, pokud ta továrna má praporek na sobě, na levé straně, tak je vlastně v mém vlastnictví. Pokud by byl na pravé straně, tak je vlastně nepřátelská. Hmm. Jo. Takže já třeba teďkom dám, vydejte rozkaz, najít a zajmout. Můžu dát tady, vlastně tam ještě můžu ukázat. Můžu ho zrušit, vlastně ho dám znova, vydejte rozkaz. Tvoje karma, což je název našeho diváka, se ptá, jestli je tam dobrý pathfinding, takže jako jestli když dáš, že jo. Špatný. Je tam, jako samozřejmě je to stará hra a ten pathfinding není, kdo ví jaký, jo. Oni se začnou motat různě. Pokud byste hráli jenom tady takhle, tak většinou prohrajete, nevyhrajete. Takže jako nejjednodušší je vlastně dělat ruční řízení, že toho robota můžu řídit sám. V podstatě se ze mě stane taková bojová jednotka. A pak vlastně třeba, jenže i tak se to nedá, jako že bych jedním robotem to tam celý porazil. To se rozhodně takhle nedá vyhrát. Většinou je nejlepší třeba zajmout 4 továrny ručně a pak už jak kdyby už mám nějaký ty prostředky. Protože tyhle roboti, které jsem teď vyrobil, tak to jsou takový úplně jako v podstatě nuzní, jo, mají nějaký pásy, mají nějaký základní kanony, jo, ale pak takový ty lepší, ty už mají jako vznášedlo, mají lasery a mají elektroniku, která jim jak kdyby umožňuje dostřelit dále a i by teoreticky měli mít lepší inteligenci. Jo. Hele, když jsme se tam dívali na tu podlouhlou mapu, na tu nudli vlastně, po který se pohybuješ, tak je tady dotaz, proč je to takováhle nudle, proč to není víc otevřenější, ten herní svět. A mě to jako, přestože neznám, nevím, jestli tady není náhodou nějaká jako reálná odpověď založená na faktech, tak mi napadá jedině to, že to bylo třeba daný technickým omezením, že aby mohli ty roboti vůbec někam chodit a vykonávat nějaký vlastní akce, tak by se nemohli rozprchnout do všech stran, protože by to nefungovalo tak, jak si vývojáři představovali. Já si myslím, že to je přesně kvůli tomu, že jako je to real time, vlastně ten program musí počítat nepřátel. Můžeme se teďkom vydat tady tím znášedlem třeba do té nepřátelské základny, abyste měli nějakou představu, když to tam bude vypadat vlastně skoro stejně jak tady, jo, ale takže on vlastně teď, jak se tady vidíte grafiku, vidíte, jak tady pohybují se roboti, tak to všechno vlastně ten procesor, který měl 3,5 MHz, no, MHz, jo, tak on všechno musel počítat, musel zvládat i ten dole ten radar, takže proto asi zvolili takovéhle řešení, že to je takováhle nudle, aby se to vůbec dalo hrát. Mm-hmm. Pamatuju si, že když jsem to hrál docela dost, tak vlastně vidíte, tady už vlastně je nepřátelská továrna, už jsou tady nějaký roboti, kteří už se vydávají směrem ke mně, takže ono to tady, ono vlastně docela rychle na vás narazí, pokud si člověk nedá pozor. A v těch soubojích se to docela zpomalovalo, jo, to musím přiznat, že ono to totiž zároveň aj dělá zvuky, takže opravdu ten chudáček 3,5 MHz by se fakt zapotil. Takže ono, říkám, v roce 88 byl zázrak, že si člověk vůbec může takovouhle hru, nebo to není z roku 88, ale to je z roku 87. To je 87. Že si člověk může zahrát takovouhle hru, tak to jako bylo hodně velký pokrok. V téhle hře se koncem roku 94 vrátilo Score, časopis Score, který to recenzoval asi v nějakém retro okénku, nebo nevím v čem, a napsali o tom,
Grafika je poměrně jednoduchá, ale neomrzí a prohratelnost je dostatečná. Na samotné herní ploše jsou sice jen dvě barvy, ale po obrazovce můžete vidět skoro celý barevný rozsah spektra. Hudba je, jak už tomu na spektru bývalo, pouze na začátku v menu. Hru samotnou pak provázejí poměrně slušné zvukové efekty. Hratelnost či, pozor, playability, nebo jak tomu můžeme říkat, je přímo nesmírná. Je tak obrovská, že jsem osobně samploval NetherEarth do emulátoru Spectra na Amize, jen abych si ho mohl zahrát. A to jsem od přírody opravdu velice líný člověk. Dalším kladným bodem je fakt, který je u 16 bitů samozřejmostí, a to je možnost kdykoliv uložit rozehranou pozici. Tak to asi teda zřejmě bylo nějaký remake, teda tady tohle to psaný, ale teda původní hry. S tím ukládáním pozice to předpokládám nejde, že jo, tady v téhle verzi pro ZX-ko? Já jsem právě na to koukal, jakože... že by se tam dalo jako ukládat pozice. Já vám teďka ukážu vlastně, jakým způsobem se dá ovládat toho robota ručně, že vlastně pak, že se z toho stane trošku taková akční hra, kdy vlastně vy na radaru koukáte, kde se k vám přibližují nepřátelé, můžete tady jako nějak hezky zalíst, řekněme, já tady zalezu tady za tenhle, za tuhle kostku, počkám si na ně a vlastně můžu si z toho udělat takovou trošku akční hru, jo, jakože z té strategie, že vlastně ovládám toho robota. Jo, teď vlastně začnu střílet a je vidět, že velmi úspěšně. Takže jako takový... Gratulujeme. Je to vlastně taková jako trošku akční hra z toho najednou a i to jako bylo takový velký užívání, takže strategicko-akční hra. Výborně. A co se týče toho uložení pozice, tak to asi není možný přímo jakoby v rámci té hry, předpokládám. Nebo jako tak o tom nic nevím. Je to možný, že tam něco takového bylo, ale nikdy jsem toho nevyužil. Já si to nedovedu, já si to nedovedu představit, jako jak by to fungovalo, jo? Protože na kazetu ti to nezapsalo. Jako Spektrum umožňovalo ukládání her, jo, to ale jenom po dobu zapnutí spektra, ne? Jakmile si Spektrum vypnul, tak konec. No, tak ty jsi vlastně uložil tu, jako kdyby stav té paměti do ZX Spectra, zapnul si kazeták. Jo, a vlastně se tam začalo nahrávat normálně ta hra. Jako, a možná, že to ani nebylo tolik paměti, že tam byly jenom pár bajtů. Takže... Ty jsi to dělal to, ne? Já jsem to nikdy neudělal. Možná jednou, dvakrát, jako jo, ale prostě nepamatuju se, že bych někde ukládal hru. Už to možná Bladvič to umožňoval, myslím. No. A je dobrý taky říct, že v tom emulátoru Spectatulator tak je možný tu hru uložit kdykoliv. Jo, tady je F3, F2 a to už je pak jako easy. No. Což jako... Ano, ostřílení hoši to dělají samozřejmě bez toho, ale můžete si to zjednodušit. Jinak... Podíváme se do dotazů předtím, než skončíme s NetherEarth, takže povídej si, Bore, co ještě máš na srdci o téhle hry. V téhle hře vlastně, ještě jsem to nezmínil, byly atomovky, kterýma se dalo vlastně, no tady ten robot už byl docela načatej, kterýma se dalo vlastně zničit velkou oblast, dají i továrnu, a i vlastně kus území, že nejenom teda ty hory asi ne, jo, ale tady takový ty prvky, co tady byly, jo, tak ty vlastně tou atomovkou se dali zničit. Mm-hmm. Teď je vidět vlastně, že já jsem se tady, jak jsem se věnoval tomu robotovi, tak vlastně za tu dobu se tady nastřádali nějaký peníze, takže já můžu zase vlítnout do mojí základny a vyrobit si nějaký další roboty a vychrlit třeba 5-6 robotů naraz. Uhum. Takže vlastně v podstatě, když se věnujete jenom robotovi, tak trošku zase zanedbáváte tu strategickou část, takže jako v tomhle jasně. směru je to hodně zajímavá jako kdyby strategie, jo. To, kdyby se to trošku rozvinulo, jo. Třeba kdyby, jak někdo řekl, že by to bylo třeba na širším území, tak si myslím, že by to mohlo být zajímavá hra. Třeba další jako... strategie z roboty, která už i padla na chatu, tak je Zetko, že jo, od Bitmapu, ale to nemělo to programování. Je tady dotaz, kolik trvá jedna mise v této hře? No to spíš jako kolik trvá dohrání té hry, nevíš? Kolik jako hodin? No, nevím vůbec. To jako, já si myslím, že když bych se hodně snažil, tak třeba 3 hodiny. Jo, si myslím, že to uhraju, ale teď plácám, nevím úplně přesně. Myslím, že jsem to dohrál párkrát, jakože právě tou metou fintou, jako, jo, dá se to dohrát, není to nic těžkého, jo, jakože úplně nedosažitelného, ale prostě na poprvé takhle, když by si člověk pochopil ty principy, tak to asi ne, jako nedá, jo, ale prostě když už člověk se do toho dostane, ten bojový režim a tu strategickou část, tak si myslím, že dá se to dohrát docela v pohodě. Dobře. Tak, pojďme se podívat na další hru, která bude už, vlastně se blížíme do finiše.
protože tady před náma už je jenom několik titulů. A Sobob se ptá, než ti tam hodíš tu další věc, jestli ty hry, které tady hrajeme v tom emulátoru, mají vyšší frame rate než na Spectru. Nebo jestli se nějak dá měřit rychlost těch her. Tak je to přesná kopie. Jo, dá se tam zvýšit frekvence na třeba na dvojnásobek, to myslím, že u té další hry právě bude dobře vidět. Mm-hmm. Protože ta jako právě trpí tím, že je to náročná 3D hra, ale je to vlastně jedna ku jedné, jo. Tam ten framerate prostě, říkám, 3,5 MHz je dneska už úplně, to ani kalkulačka nemá tak málo, jo. Takže... Dobrý. Jdem na to. A teď vám ukážeme, že vy jste si z toho dělali srandu už na chatu, jakože to neumělo 3D grafiku, nebo že to umělo jenom fakeovou 3D grafiku. Ale Sentinel je jedna z těch her, která má skutečnou 3D grafiku. No, že... jako úplně 3D engine to není. Jako na, tam, na to byly jiný hry, to, který uměli opravdový 3D engine, který, a který se dali reálně hrát. Nevím, jestli o nich víš. Třeba Eye of the Mask. Eye of the Mask byla, myslím, první, a pak to byl první. Driller. Hmm. Jo, to byla ta úplně největší sláva, ani na tom, to byl Engine Incentive, ne, to byla firma, nevím, jak se jmenoval ten engine, ale to bylo vlastně plně 3D hra, kde se dalo lítat a byly to plně 3D objekty. Uh-huh. A tohle je trošku jako zase z jiného kafička, jakože to je 3D, ale tam se to jak kdyby renderuje, předrenderuje a pak teprve já se můžu v tom 3D renderovaným vlastně prostoru jak kdyby rozhlížet, jo, ale je to geniálně udělaný. Je to geniálně skonvertované, protože Sentinel vyšel původně pro BBC Micro. Mm-hmm. Naprogramoval ho Geoff Crammond, to znamená autor pozdější série Grand Prix. A pro ZX-ko skonvertoval Sentinela Mike Follin společně s svým bratrem Timem Follinem, který proto dělali hudbu. A Mike Follin po 16 letech v herní branži, po 16 letech kariéry herního vývojáře, tak se někdy v 90. letech stal knězem a do dneška je činným vlastně duchovním v jednom kostele v Anglii. Což je taková jako zajímavá věc. A tady už máme teda jakoby to 3Dčko. Co je tady účelem v té zelené změti, v té dvoubarevné vlastně hře? Tak barvy se daly ku podivu měnit tady Cčkem. Ale pořád dvě barvy. No to je nejlepší, jako to je ve tmě hodně. Jo, takže dáme tam nějaký rozumný barvy, jakože třeba takhle. To je černobílý obraz. Mm-hmm. Princip hry je takový hodně zvláštní. Vlastně jsme dostali jsme se do nějaké jak kdyby šachovnicové krajiny. Do těla nějakého robota, prostě, který se dostal prostě do téhle krajiny. A principem hry je, že v téhle krajině existuje takzvaný strážce, Sentinel, který tu krajinu jak kdyby prohlíží. A takový tady ho máme v plné kráse. A teďkom vlastně začátek té mapy, jak kdyby, je o tom, že já se jak kdyby rozhlížím a podívám se, kde jsem umístěný a co vlastně můžu dělat. A co já můžu dělat je hlavně o tom, že já jako tady vidíte třeba strom. Jo. Ten robot má takovou možnost, jako že může pohlcovat a nebo vytvářet objekty. Mm-hmm. Takže teďkom jsem se rozhlídl, zjistil jsem, že tady na těch plošinách, jo, tady ta šachovnicové plošiny, tak na nich já právě můžu vytvářet nebo ne pohlcovat, ale můžu vytvářet vlastně ty předměty a to je buď to podstavec, jo, anebo přímo robot. A tím vlastně já jsem vytvořil jak kdyby svou kopii, do které já si vlastně můžu přesunout svoje vědomí. Jo, výborně. Jo, a tím jsem se jak kdyby přemístil z místa na místo a teoreticky za to jsem se mohl dostat trošičku výš, protože to je vlastně hlavní princip téhle hry, že ty se musíš dostávat výš a výš v krajině, abys mohl se na toho Sentinela dostat a pohltit ho. Mm-hmm. To je vlastně jako kdyby cíl té kdyby hry, že bereš, absorbuješ nějakou energii a zároveň vlastně a ji nějakým způsobem vydáváš a princip vlastně a hlavní smysl té hry je porazit toho Sentinela, který je někde tam nahoře. Tahovka taková v podstatě. Je to trošku tahovka, zároveň je to akční hra, protože ze začátku my hrajeme tu první mapu. Někdo říká, že je to jako Portal Origins. Jo, no. Jo, je to logická hra, taky asi zároveň, že jo. Já se teďkom otočím o 180 stupňů, na to byla speciální klávesa, protože to bylo hodně pomalý.
No a když seš u toho ovládání, tak nezapomeňte, že k ZX-ku nebyla myš, jako ani ta externí klávesnice samozřejmě také ne, protože a my vidíme, že ZX-ku už zabudovaný do sebe, ale nedalo se pohybovat myší, takže Cibor tady teď jede na klávesnici, až ten kurzor, jestli mu dobře rozumím, tak přibližuješ k okraji. Ten kurzor, ale máš kurzorový režim a pohybový tak, režim. Já se přepínám vlastně mezi kurzorovým režimem a pohybovým, rozlížecím režimem se můžu jako volně otáčet. Free look, takzvaný. A problém totiž začíná v momentě, kdy jak kdyby porazíte tady toho prvního sentinela, tak vlastně obdržíte takzvaný unikátní kód do další krajiny, kde už nebude jenom sentinel, a budou tam mít pomocníky. Mhm. Já jsem totiž zapomněl říct jednu věc, že ten sentinel vlastně vás, a už je to tady. Už po tobě jde. Už po mně jde. On vlastně prohlíží tu krajinu a v momentě, kdy na vás narazí, tak se stane to, co se teďkom děje. Že začne jak kdyby v pravém horním rohu začne takový jak kdyby televizní signál, začne tam vrčet. A on vás začne vysávat a tím to, co se vás vysáje, tak on začne rozmístěvat vlastně po té krajině ve formě stromu tu energii. Mě to teda jako hodně, jako si říkám, že kdyby tehdy na ZX Spectru programoval Jonathan Blow, který udělal třeba Witness, takže by udělal takovouhle hru. Že to je jako přesně takový ten druh, jako ty šílený geniality, protože jo. Sentinel ten byl hodně vzpomínaný, lidi ho často i remakeovali potom nějak někdy v budoucnosti. Mm-hmm. A byla to jako hra prostě, která je asi do dneška dobrá, že jo? Je to unikátní hra, kterou nikde jinde si nezahrajete, a tady jsme teďko viděli, jak mě Sentinel teda rozebral na atomy. Mm-hmm. A on se vám vždycky, ten, kdo vás kdyby pohltí, tak se vám zjeví jako tak, jak to bylo v Doomovi, nebo v takových těch střílečkách, tak jste se vždycky otočili, nebo v Quakeovi, jste se vždycky otočili vlastně po té smrti na toho, kdo vás zabil. Takže říkám, princip je v tom, že vlastně já se musím co nejrychleji dostat nahoru a pak vlastně až můžu jako kdyby vidět na tu jeho plošinu, tak ho můžu jako kdyby pohltit a porazit. Takže zkusíme znova se na němu dostat na kobylku. Vybudujeme si teďka dva podstavce a nebudeme se tam zaobírat nějakýma stromama, půjdeme prostě rovnou na věc, zkusíme No tak chvíli to trvá, než se to vědomí přenese. No, jo, teď princip té hry je v tom, že vlastně člověk se musí rychle rozhlížet a jak kdyby mít v paměti, kde asi se zrovna ten sentinel dívá. Hmm. A nejlépe se třeba teleportovat někde za něj, aby vlastně dlouho trvalo, než se vůbec k vám jako dotočí, jako kdyby, že. Hele, je tady dotaz od Salema, co zabilo Sinclaira. A tím je asi mínilo jakoby tu značku. Roku 86 od Clive'a Sinclaira odkoupila fabrika Amstrad, která pak ještě udělala několik vlastních modelů Sinclaira, snažila se v tom pokračovat jakoby dál, ale nakonec už se to ukázalo být jako neperspektivní, takže Sinclair nějak tak jako ušel na úbytě. Teď třeba jsem postavil podstavec a i hned se z něj dostal strom, takže tím pádem jsem jak kdyby se zrovna dostal do jeho rány. Jasně. Ale on se znova otočil a znova tam můžu postavit, takže jo. Tím pádem vlastně se tam můžu přenést. Jo? Kdybych to udělal hned, tak on mě zase začne vysávat. A teď nikomu vlastně vím, že už docela dlouhou dobu se tam nepodívá, protože než se otočí zase zpátky kolem své osy. Takže člověk na tohle všechno musí myslet. Říkám, pokud je jenom jeden, jako ten Sentinel sám, tak jakž tak, no tady je vidět, že už zase se dostal na tomu bývalou pozici. Teď se jako kdyby přetahujeme o tu energii, kterou tam je. To je dobrý, jako že lidi, kteří hráli Return of the Obra Dinn, koukali na tu grafiku, že jo, tak teď mají příležitost vidět, že opravdu taková grafika bývala. Jasně, tak říkám, to teďka vůbec nevím, kde ten Sentinel je. No jasně, já tu hru znám, takže jako mě to nějak nepřijde, ale asi lidi, kteří samozřejmě jsou zvyklí na dnešní AAA tituly, tak na to hledí trošku překvapeně. No. Takže my se budeme pomalu přibližovat k Sentinelovi. Já ti udělám tu radost a nechám tě vyhrát na Sentinel, když se přesuneme do další hry.
Mě tady několik takových dotazů, na který asi neumíme odpovědět, třeba co měl být projekt Kaleidoskop od firmy Samco. Nevíš, já nevím. Vůbec. Netuším. Tak, mezi programátory na ZXCO byla tato konverze od Folina považována za neuvěřitelný achievement, za neuvěřitelně jako kruto přísnou věc, protože jemu se podařilo nahustit to do těch 48 kilo paměti. Což bylo složitý, poměrně hodně. A do dneška vlastně jako tehdy jakoby říkali, že byl jeden z pěti nejlepších programátorů. No, tahle hra je totiž jedna věc absolutním rekordmanem, to jsme nezmínili. A to, že ta hra měla v roce 86 ze 48 kilobajty paměti, tak schválně bys mohl říct, kolik, ať si diváci tipnou, kolik těch úrovní teda tam je, jestli to náhodou nikdo neví. Dobře, tak to si řekl ty, že jo? Takže si zkuste tipnout. Kolik těch úrovní ta hra měla v roce 86? No, podíváme se, na to má chvíli. Zpoždění. No hele, tak já si tipnu. Víc jak 100. Víc jak 100. Tady ho máme v plné kráse, pana Sentinela. Už seš u něj, jo. No. Hele, lidi říkají 1, 30, 10 tisíc, 567, 256. Tak kolik? Tahle hra měla 10 tisíc úrovní. Dobře, Michalčuka. No, asi to znal. A dohrál jsi? Ne, ale je video, kdy někdo to dohraje, opravdu. Jo. Trvá asi 2 hodiny a dá se dohrát, no, nebo ty, to možná 5 hodin. Toto možná asi 5 hodin, no. To jo, to možná nějakých jako takže 550 tisíc hodin. Tady máme grande finále, tady už jsem porazil Sentinela, jsem ho absorboval, dostaneme za něho, myslím, 4 jednotky energie. A tím vlastně, kdyby ta mapa končí, já se přetransformuji na to jeho vyvýšené místo, ze kterého si pak můžu zhlídnout tu krásnou pixelatou krajinu. Tady je vlastně moje bývalé já. A v podstatě teďkom záleží, kolik jednotek jsem nastřádal na té mapě. Čím víc jich mám, tak o to dál mě to posune vlastně v těch 10 000 úrovních, tak třeba pokud jich mám. Teď mám třeba 9 jednotek, tak bych se měl po zmáčnosti tlačítka H, kdyby hyperprostorově skokem dostat do krajiny číslo 9. Takže není podmínkou procházet jednu za druhou a to je docela dobrý. No, takže tím, čím víc nastřádám, tak tím jako rychleji budu postupovat. Jo. To je dobrý. No, takže jsem se jo, vlastně skok zabere ještě 3 jednotky, takže jsem se jako dostal jenom o nějakých 6 úrovní dál. A tenhle vlastně i unikátní kód mi vygeneruje další krajinu a tam říkám, tam právě už pak třeba těch strážců, tam může být třeba 6 těch pomocníků, což už je fakt docela masakr. Tam fakt se hraje vteřiny. Tak jo, a pojďme hrát ještě další hry, které tady máme připravený, protože my jsme celou dobu tady sice narazili trošku na žánry RPGček, ale ne jako opravdových skutečných RPGček, tak teď se nemůžeme podívat na jinou hru, než je proslavený Blood Witch, což je už, ještě ne. Což je záležitost, která vyšla až roku 89, tuším, vlastně na konci 80. let. A naprogramovali ji opět bratři. Prostě jako ty ZX-kový hry se programovaly v bratrských kolektivech. Bratři Antony a Filip Taglionovi společně se svým kamarádem Petem Jamesem. A Blood Witch původně se to mělo jmenovat Crystal Maze a původně to měla být jakási reakce na Dungeon Mastera, protože když bratři hráli Dungeon Mastera, tak ho hrozně moc chtěli předělat na Atari ST, tuším, nebo udělat nějakou podobnou hru, tak na tom začali pracovat, ale z nějakých nejrůznějších důvodů nakonec se jim z toho vyvrbila jiná hra, kterou začali nazývat Blood Witch a nakonec ji vydali a byl to prostě takovýhle krokovací dungeon. K jeho zajímavostem a neobvyklostem patří třeba to, že se dá hrát ve 2 lidech na split screenu, což je to jako fakt jako hodně zvláštní. A zároveň, že to není teda úplně tak kopírka Dungeon Mastera, ale jsou tady i nějaké věci, které jsou trošku jinak. My tady ukazujeme tuhle tu hru, protože přestože nebyla primárně dělaná pro ZXCO a je to teda konverze, tak ji ukazujeme proto, abyste viděli, že i na ZXCO bylo možné udělat prostě normální dungeon, pěkný dungeon.
Přesně tak. Ten, já jsem třeba Bloodwitch hrál až po Eye of the Beholder. Já jsem ho nehrál nikdy. Bloodwitch. Ale i tak jsem byl z toho absolutně nadšený, protože zahrát si prostě na ZX-ku prostě dungeon, jo, krokovací, takže to bylo něco neuvěřitelného. Navíc ten dungeon nebyl vůbec špatný, jo, byl hodně rozsáhlý, nebyl ani moc lehký, jo, opravdu. Toto hry na ZX-ku obecně nebývaly. Přesně tak, a ty jako tady, ten začátek jakž tak jde docela, jo, ale i tak, jako já jsem teďkom, když jsem to v týdnu hrál, tak jako několikrát mě to totálně odkráglovali, jo, a je to, myslím, že nejsou úplně nejhorší hráč, jo, takže tam prostě není problém, jako kdyby, že vám zabijou celou družinu a je tam jeden nějaký čaroděj, který, na kterého narazíte, jo. Začalo se tady ozývat klikání myši, takže tahle ta hra podporuje, je to, no, ten emulátor respektive podporuje myš. Je to verze, která vlastně podporuje myš, takže já můžu si tady hezky takhle klikat a můžu tady takhle chodit, je docela pohodlně, nemusím to dělat na klávesnici. Takže do ZX-ka šla zapíchnout nějaká myš, jo? Tehdy, kdysi dávno. Ne, to je vyložené na emulátory. Jo, no to já si myslel. No. To není jako, že by... Já tady předvedu ještě kouzlení, jakým způsobem tady funguje, takže tady ten Zothen, jo, tady, no, takže ten... Takže jsi failnul? Fail jsem, no, takže nic. Jinak tady byly 4 kasty, vlastně na začátku jsem si mohl vybrat mezi kouzelníkama, byli tam nějací jak kdyby na půl bojovníci, na půl kouzelníci. Pak tam byli kouzelníci a pak kdyby zloději, jo, kteří měli luky, šipy. Jo, byl tady nějaký systém kouzel, který fungoval tak, že když možná už to teďkom půjde, že na zabití nepřátelé vlastně, jo. Vlastně ten čaroděj může obdržet kouzlo. A jsou tady 4 různé kast kouzel, jo. Kasty, to vidíte podle těch barev, jo. Ten Zothen, třeba ten kouzelník, tak ten je červený, tak ten mohl obdržet třeba, ten byl talentovaný třeba na fireball. Ale třeba ten Murloc, ten čarodějce i tenhle, tak ten byl třeba talentovaný na jiný kouzla, nějaký teror a takový prostě, nebo disrupt. To byly zase jiný typy kouzel a ty kouzla tady byly taky hodně sofistikovaný, jo, fakt zajímavý. Jak jsem říkal na začátku, vycházelo to z Dungeon Mastera, který ho oni chtěli konvertovat pro Commodore 64, že jo, a nakonec se to, já jsem vlastně řekl STčko předtím. A, asi, no. No, tak oni to hráli na STčku a chtěli to skonvertovat pro Commodore 64 a nakonec se jim z toho vyklubal jejich vlastní dungeon, který tady vidíte, a dotazy, které jsou v chatu, jestli ta hra zvládala automapping, nebo jestli jsi musel kreslit čtverečky, tak já myslím, že jsi musel kreslit čtverečky teda. Na automapping určitě ne, tam není. Hele, a co to? Co to? Tlačítko tape, co to umí? Umělo to právě, to tape vlastně mělo uložit pozici. Jo, takhle to je ostrý. No, takže jako bylo to hodně moderní. Co tahle hra uměla, což je úplně neuvěřitelný. Já jsem na to přišel někdy až snad po 5 hodinách hraní, jako tenkrát, kdysi, teď už to vím, že já jsem vlastně mohl s těmi nepřáteli obchodovat. Než jsi zabil. Než jsem je zabil, tak normálně jsem se s nima tady pobavil a mohl jsem... vidíš, třeba on mě nabízí bakler, tak já mu prostě nabídnu tady zlatáčky, jo. Aha. Nabídnu mu 7 zlatáčků a možná to ode mě koupí, že? No, tak ho zabijem, že asi, protože se nám to... A dostaneš ty zlatáčky zpátky? ne, tak já jsem je jako nabídl, ale on to odmítl. Jo, to jako, odmítám. Že to je málo peněz. A dostaneš ten bakler, dobrý. Takže kovinič. jeho kovinič, no. Ty zlatáčky byly důležitý právě kvůli tomu, že... za ty se dali nakupovat kouzla, jo? Takže pokud jsem chtěl mít kouzla, tak jsem musel mít a musel jsem obchodovat s těma nepřátelama. Tvoje karma by chtěla, aby si předvedl kouzla teda nějaký. Dobře, takže zkusme. A gamer se ptá, jak nás mohli bavit tak strašně hardcore hry. Ale to nejsou tak hardcore. To jenom tak vypadá, podle mě. Je to, jako ano, je to, ta grafika je tam vlastně furt stejná, tam se vůbec nemění, ale je prostě je to dungeon. Dungeon Master je taky pořád stejný. To je pravda, no, jakože je to hodně jednoduchý, je to takový malinký čtvereček, ale prostě po čase si na to člověk jakž tak zvykne a navíc, jako řekl bych, že to je docela i rozsáhlý, jo. Já si pamatuju, že jsem to hrál snad týden a dostal jsem se do nějaký úrovně
do třetího patra levelu 1, těch levelů je tam 6, jo, takže tady ti kostlivci jsou taky docela tuzí. Tak kouzli, kouzli. Tak teďkom tady, když dám, tady vyberu tuhle knížku a zmáčknu tohle, tak vlastně tím zakouzlím. Ono to tam moc není vidět, jo, ale bych trošku poodstoupil. Hele, je tam autofight? Je tam autofight, ano, tady vlastně ten meč, tak tím vlastně se zapne, jako nemusí mačkat, na, jo, tak, tak oni vlastně všichni kouzelníci odešlo kouzla, jo, teď jsem odeslal jedno kouzlo. Zkusíme třeba tady dát teror a on by měl utíct ten kostlivec. Jo, to je kouzlo teror tady, tak dajme. Spell fail, no, tak, no, tak znova. No, tak koukám, že, koukám, že se klukům dneska nedaří, no. Nezakouzlí, oni jsou nervózní, jak jsou v televizi. Jo? No jo, já tady ty zapomenutý dungeony, tak mým nejoblíbenějším, ale ten nebyl na ZX-ku, tak byl Dark Heart of Ukru, což byla zdavlo na PC-čku už potom. A k Bloodwitchi jsem se nikdy nedostal, ale bylo to hrozně proslavený, jak to, ono to vypadalo samozřejmě na těch platformách jinak, že jo, a myslím, že ta verze pro Amigu tak je do dneška jeden jakoby z nejlepších dungeonů vůbec pro Amigu. Vůbec neznám, no. No, vypadá to v podstatě jako úplně jinak, jako úplně jiná hra. Jako je tady ten klasický styl, že dám si odpočinek, jo, oni se začnou léčit a dostanou třeba nějaký levely. Tady teďko můžeme konečně vidět to kouzlo, který vlastně nám tady ten panáček ukřídlený vlastně nabízí. Jo, a finta byla v tom, že vlastně tady tomu Zoténovi nabízí nějaký confuse, což by měla, pokud ho zakouzlím, tak by ho mělo zmást toho nepřítele. Ale je to prostě kouzlo jiné kasty, že on ho moc umět nebude. Jo. Jo, když by to bylo červené barvy, tak to bude právě ten jeho talent. Jo. Takže takovým nějakým způsobem to vlastně funguje. Jo. A ten dungeon vlastně je hlavně kdyby ovládaný tím, že jsou tady různé nějaké dveře, které ty musíš otevřít. Najdeš klíč. Klasika. A tlačítka, že jo, na zdi a tak podobně. Tak. No. Hele, a než se přesuneme úplně na konec, tak můžeš ještě vysvětlit, proč to vysvětlíš určitě líp než já, co to byl ten pouk, jak o něm pořád mluvíme? Protože pouk, to byly prostě, to bylo takový magický slovo na tom ZX-ku, že zapoukoval jsem si poke. Životy. Poke, psáno poke. Tenkrát se mluvilo ruskou angličtině, ale to určitě znáš, jo. Poke, ano. Poke, no. Pan poke. Pouky, to byly vlastně kdyby adresy a hodnota do paměti, kterou jsem nějak kdyby zapsal, aby vlastně třeba ten život, jo, ten... Myslím, že to můžeme ukázat i v tom emulátoru. Můžeme, tak? Ale tady zrovna já žádný neznám. Tak jo, já zkusím najít pouk pro Bloodwitch, jo? Zkus třeba, jo, ale prostě... Ale tak vysvětluji. Byla to adresa a hodnota, kterou já musím zapsat do paměti, abych přepsal část vlastně toho programu. A tím pádem, když tam bylo třeba odečtení z registru v assembleru, tak já jsem to, většinou jsem tam dával nula, když se nevykoná žádná instrukce. Tím pádem se to odečtení neprovedlo. Jo? Takže já jsem vlastně přepsal to odečtení toho, té proměnné nějaké v tom programu assembleru a tím pádem nemohlo dojít tomu, že mi třeba ubyde život, jo? Nebo třeba ubyde energie. Takže takovým způsobem se to většinou dělalo. Hele, tady můžeme zkusit pouk jeden. Tak jo, doufám, že tady... Já myslím, že to umí tohle. Tools, pouk memory, ano, to je ono. Teď tam to spadne celý, že jo? Napíše to vyzatracený. Adresa je, prosím tě, je to 52537 čárka 126. A měly by to být nekoneční hitpointy. No teď nevíme vlastně, viď? No tak můžeme si teď zkusit tady k nějakému nekoneční hitpointy, že jim nebudou obývat vlastně to zdraví, že? Jo. A ještě můžeme dát... Jsem se úplně ztratil, vůbec nevím, kde jsem teďko. Ještě můžeme dát nekonečný peníze a nekonečný život, nebo co? Jsou nějaký dveře, tak musíme do nich vstoupit a třeba tam někdo bude. No ale ten pouk, jakoby, ten si nemohl používat přímo jakoby z ZX, ale potřeboval si k tomu mít periferii, že jo? To byl právě v tom byl největší problém. Většinou se to hackovalo tak, že vlastně po nahrátí té hry se to dalo, jako kdyby, že dali se třeba... Ten nahrávací program se dal hacknout, jo, než se ta hra nahraje vlastně. Ona se nahraje přes ten kazeťák a pak se dá run, tam bylo třeba, to bylo v Basicu většinou napsaný. A tam většinou bylo run user, run user, třeba nějaká adresa. Tak předtím se tam do toho Basicu vstoupilo, dal se tam poke, jo, a tím vlastně to poke se dalo zadat. Ale pokud to bylo nějak, jako kdyby ta hra, jako kdyby už líp udělaná,
že to nešlo editovat, že tam nebyl BASIC, že se tam hrál rovnou assembler, tak by pak vlastně to nešlo. Hmm. Jo, protože ten BASIC tam nebyl a muselo se to nějak kdyby nahrát, pak znovu se to nějak jako kdyby zase nahrát na kazetě, jak bylo to složitý. Tak John Blakeway říká, takže to je jako cheat, jo. No. To je... Akorát já vůbec teďko nevím, kde jsem, já jsem vím, kde jsem. Jsem si tady sice otevřel mapu, ale tyjo, ta je tak jako ďábelsky složitá. Mám nějaký chromatic key, tak třeba něco otevřem, nějaký dveře, no. Tak jestli už se orientuješ. Hele, a fungují tady ty šipky? Tak? Ale tady je to. Jo. No to by bylo parádní, kdybych jako, ano, taky jsem si posteskl, kdyby to bylo jako přímo, ale bohužel se člověk musí ťukat, takže je to takový náročný docela na ruku, no. Já si myslím, že tady bude takový nějaký sympatiák. No, dobrý, no, funguje to. Super, načítovali jsme si Bloodwitch, super, no. To jsme šikovní. To byl krásnej smích ďábelský. Já jsem nikdy nepoukoval. Víš, tak to byla prvotina. Víš, to je super. No a tady tenhle ten náš retro gameplay by nebyl kompletní, kdyby jsme si tady neukázali jednu hru od dnes již legendárního a stále žijícího programátora jménem František Fuka. František Fuka v 80. letech pracoval na ZX Spectru a vytvářel spoustu her, z nich asi nejproslavenější třeba tady u Venusu doma byl Tetris 2, že jo? Já jsem zase měl hrozně rád jeho textovky Indiana Jones a my tady máme, aspoň doufám... My ho tady nemáme, jo, ale tak ji stáhneme, omlouvám. Tak my se podíváme na Indiana Jones 3, jestli třeba všichni jste slyšeli, že Franta Fuka někdy dělal hry, ale nikdy jste je nehráli, nebo jste se o ně nezajímali, tak teď to uvidíte, až to stáhneme. A k tomu stahování je nutný říct ještě jednu věc. Existuje spousta zdrojů, kde ty hry jsou dostupné právě v tom emulátorovém formátu, což je obvykle soubor Z80 nebo TAP. Ty jsi mi to posílal v TAPech, myslím. TAPy, no. TAPy to jsou. No, a jsme tady u toho hned. A jednou z těch stránek, já už jsem ji tady zmiňoval, ale rád jim udělám reklamu ještě jednou, je ZX Spectrum s tím, že zx-spectrum.cz. A tam třeba najdete tyhle ty Frantovi, nejenom Frantovi textovky, ale i spoustu dalších her, které si můžete vyzkoušet. Jsou tam i návody, pochopitelně, a tak dále, a tak podobně. Bude to trojku? Trojku, jasně. Já jsem se úplně zmátl. Zmátl ses. No, to je na plochu, to asi jedno. Tam je bordel už samo o sobě. A jestli byste měli ještě nějaký dotazy na ZX Spectrum, ať už na hry nebo na hardware, zkuste je teď položit do chatu, protože možná na ně budeme znát odpovědi a odpovíme vám na ně. Jinak Indiana Jones 3, tak to je poslední hra tady tohodlen toho videa. Je to taková třešnička nakonec a jeden z důvodů, proč Franta Fuka je vzpomínaný prostě dneška. I když žije ještě ten. Filip Dvořák se třeba ptá, hele, to je hezký dotaz, jestli existovaly na ZX Spectru viry. Já si to neuvědomuji, jakože by to takovýho bylo. Už jenom kvůli tomu, že bys musel toho vira nahrát z té kazety. Vlastně čas 1.35 začíná vir až 1.40. Tak jo, počkej, já to přepnu. Fuxsoft uvádí textovou hru pro mírně pokročilé dokonce. Z roku 1990, jak to tady vidíme. Tady tyhle ty soubory, myslím, že když se někdo snažil právě poukovat, tak tam byly, když se na nich snažil někdo podílat, protože je to myslím psaný Basicu, tak tam byly od Franty nějaký jako vzkazy takový jako sprostý a urážecí. Tak už hrajem? Takže to je hra, no. Tady je vlastně vidět, jak kdyby popis, kde jsem. Mm-hmm. Tak jdeš si zahrát. Ne, to je klidně do popisu, jestli je to textovka. Ne, prostě interaktivní textovky vlastně, textovky by vznikaly jako docela často, protože to byla jako nejjednodušším způsobem, jako kdyby napsaná hra. To znamená, v Basicu jsem si napsal nějaký program a zadávání textu nebyl problém, tam prostě to byl, myslím, příkaz input. Hmm. Jo, a když dám input, tak prostě na základě tohoto se něco třeba stane a ty textovky byly velmi populární a byly v Čechách vlastně většinou to byly takový ty jednoduchý Basicu, ale byly docela i složitější textovky. Já nevím, kdo se to z vás četl, tu knížku od Františka Fuky, který tam popisoval prostě textovky úplně neuvěřitelný od levelu, nevím jestli 7 nebo 3.
se to jmenovala ta firma, kde vlastně jste se ocitli na nějaké vzdálené budoucnosti, jo, kde jste byli zavřený v nějakým pokoju a on z toho pokoje vyšel a mohl odemčit dveře, různé interakce tam byly, takže obrovská rozsáhlost těch textovek byla neuvěřitelná, jakým způsobem to vůbec dokázali naprogramovat. Jo. Takže pak byly textovky, které byly jak kdyby napůl graficky, napůl textový, to byl třeba Hobbit, to byla velmi populární, si myslím, nebo Belegost, si myslím, byl taky česká textovka s grafickým stvárněním. Jo. Takže textovek bylo hodně, já sám jsem teda žádnou nenaprogramoval, mě to nějak zrovna nebavilo a myslím si, že můj kamarád to bylo docela jako David, složitý, ale hele. David to nějak mu naprogramoval. Jako, že ten jako nebylo složitý to naprogramovat v tom basicu, ale udržet tu logiku jakoby no, toho, co se má kdy stát, že jo? Asi tak, aby se ti to nepředsvakávalo mezi sebou. No, ale mluví o tom, že problém každého programátora je to, že on to všechno zná, ale jako, že on naprogramoval skvělou textovku a pak si člověk zase klhne z první místnosti a nevěděl, co má dělat. No, že? Což já teda, jako kdybych tady neměl vedle sebe ten návod, tak jako jsem taky úplně mimo, jo. Tady jsem netušil, co tady můžu napsat, co nemůžu. A jako dobrý bylo, že jo, tady tohle to už vezmi mídlo, tady se psali prostě jenom ty první písmena těch slov. Ty první dva díly, myslím, že Františka Fuky, Podraz byl taky výborný. Ale Indiana Jones tak ty byly takový, že vlastně jsi tam měl meníčko, které ti vyjíždělo a jak kdyby jsi přepínal, ale bylo to jako textový procesor, řekněme, který by jako kdyby načítal nějaký příkazy. Takže ty první dva díly byly jako trošku jednodušší, no, ale tak jako myslím si, že běžný smrtelník to na poprvé nedá. No. A je to krásný, no. Jo, jako je to taková, to se dá zahrát i na nějakém emulátoru, prostě na mobilu třeba, nebo na něčem takovým. Já myslím, že jako nějaký takový ten speedrun by byl třeba, když jsem uměl třeba na 15 minut, tyjo, že by to bylo hned pryč. Tak podíváme se, to byla teda hra od Franty Fuky, textovka, a podíváme se do dotazů ještě, poslední dotazů. To je hodina. To je hodina, víš. Jestli jsme hráli na ZX Spectru Quadrax, verzi Quadraxu. Ne, já ne teda. Ne. Jestli viděl jsi Black Mirror Bandersnatch? Ne. Já ještě taky ne, ale plánuju. Co to má být? Podívej se na to. Tak, dotaz tady od Martina. Již další dobu se snažím sehnat jméno z didaktiku, tak jestli náhodou nevíte, byla to hra ve stylu Manic Minera. Na začátku přijel nákladák z levé strany, a z něho obloučkem vyskočil panáček. Ty bláho, tak to teda jako... No, jestli to nebyl Green Beret třeba. Tam byl nějaký náklad, nějaký, z kterého vyskakovali vojáci. Ne, Kolony byly Monty, myslím. Nějaký Monty, to bylo, myslím, od Němců. Jetset Billy bylo, nebo nevím. No, kdyby vás něco napadlo... Já jsem hrál Mr. Monty, to mě docela... To jsem byl úplně malej, tak to si pamatuju, že jsem hrával jako úplně jako nejmenší někdy v roce 88, no, když jsem měl asi 10 let nebo kolik, 9. Hele, Zombie Němec má vtipnou otázku, jestli se na skutečném spektru dalo přetaktovat CPUčko. Jak zmínil Pavel, tak my jsme byli rádi, že to jede a některé ty Sinclairy se fakt přehřívaly, no. Oni to celá... Jako netopli jak PMDčka, jo, na kterých se dali smažit vajíčka, ale... asi myslím, že málo kdo by riskoval, že prostě si zničí počítač, aby to jelo třeba ten Sentinel, já jsem to zkoušel. Nebyla levná sranda tady podle toho, ani u nás, že jo, i když se to k nám dostalo později, když už to na západě nefrčelo. Já mám dojem, že jsme to zehnali za 5000. No a to byly nějaký prachy Jako nebylo to málo a říkám, my jsme to vyměnili hlavně kvůli tomu, že to bylo dostupnější, co se týče těch her a... Třeba, jak říkám, byl tam Pascal, jo, což byl programovací jazyk už tenkrát, takže... Krásná věc. Měl jsi k tomu i nějaký periférie, kromě toho joysticku z Commodora nebo z čeho? Já jsem měl tady, to byla taková karta, to byl plošňák, jako normálně napájený, jakože, a z toho vedly dráty a ty vedly do toho joysticku. A to bylo všecko, jako... Vím, že didaktik měl takzvaný Sinclair joystick a takový, ale... Co ještě se do toho dalo napojit, to si fakt už přesně nepamatuju, jo. Ale hrálo se na tom jako parádně. No. Hele, byl tam ještě dotaz, kolik to váží. Já bych řekl, že to váží tak 4 kg. No to míň. 200 gramů a míň. No. No. Je lahočkej. Je to jako, tady je tablet. A to je ten tablet je, bych řekl, skoro těžší než ten Sinclair.
No tak na stejno možná, no. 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 Ale je to vlastně dobrý, to je přenosný počítač, že jo? Jediný, jako spíš jako tenkrát pro lidi bylo překvapivý, že třeba lidi si mysleli, že tohle je počítač, toto. Jo, no, to je počítač. Tak on třeba ten Commodore byl, takže jo, tak... A i Commodore měl klávesnici a zároveň byl vlastně počítač. A ten Commodore, já jsem měl pak Commodora, který měl integrovaný kazeťák do té klávesnice. Mm-hmm. Taková jako hrozná divnost. Mám dojem, že právě ta 128 měla taky kazeťák, už byla vylepšená, měla lepší klávesnici, víc paměti, ale jako ten gumák byl takový nejpopulárnější. No, jako byly takové ty války Commodore versus Spectrum. Že tam to, jako já osobně, který jsem vyrostl na Spectrum, tak se mě hry na Commodore třeba moc nelíbilo kvůli té paletě, jo, že tam je taková zvláštní jako dohněda, jak kdyby, jo, ale samozřejmě Commodore měl lepší grafiku určitě, jo, měl tam, myslím, že každý pixel mohl mít nějakou barvu, bylo tam víc grafických režimů, Spectrum měl jenom jeden, jo, a těžko říct, jako kdo... Rozhodně Spectrum bylo vždycky to levnější. Dobrý, jak levnější máš... hry, levnější počítač, všecko levnější. No. Já se tady jsem zjistil, že ty barvy, které to umělo, jsou tady napsané na klávesnici. A ta černá tady není samozřejmě. Můžeme si ještě ukázat klidně jako úplně naposledy, jako poslední věc. Si ukážeme ten basic. Já to resetnu. Tak já když tady vjedu do toho, tak vlastně tady je ten basic, já tady napíšu nějaký jednoduchý program. Jo, víš, já musím posunout to okno s našima ksichtama, protože jinak lidi... No, dobrý. Hele, napsal jsem normálně vozovku, to jsou dobrý. A samotný tě to překvapilo. A tady se náhodou dobře psalo, protože tady když zmáčkl třeba K, tak už se ten program jako kdyby, teda program... ten příkaz přímo jako kdyby psal, což já jako programátor dneska oceňuji, já to musím všechno zatlovat. A prostě toto jako psalo se rychle docela, jo, takže... No a jak se nahrávala hra? 20... Takže toto je třeba program, jo, takže... Nebo já tam ještě no, dám... No to je jasně, promiň. Ještě dám tady nějaký druhou, to bylo třeba na vykreslení čáry. Mm-hmm. A myslím, že border, tím se měnila barva. Já teďkom nevím, má run jakože... Takže takhle vlastně ahoj, tady je ta čára a změnila se barva. Myslím, že ty barvy byly od nuly do... Vidíš, a já jsem dal pětku, což je Cayenne, takže vidíš, že... Do nuly do sedmičky byly, no. Respektive od jedničky. Vidíš, že to funguje, že mám tady... Jo? Tak to bylo jednoduché, takže... Dneska, to se doprogramovalo tehdy. Přesně, dneska, když přijdeš k nějakému počítači, tam je to Windows, nikdo ničemu nerozumí a tady prostě si můžeš měnit barvu okraje. Jo? No, neuvěřitelný. Hele, prosím tě, já jsem říkal, to jak se nahrávaly hry, tak to byl příklad Sloud samozřejmě. Jo, takhle. Ano. Výborný. A pak je tady, jestli byly na ZX-ku nějaké letecké simulátory, které bychom hráli. Já si tahle z fleku žádnej nevybavím, ale asi jo. Byl tam F-19 dokonce. Escape from Fractalus, ale... tam nebyl na ZX-ku? Rescue on Fractalus, pardon. Normálně jak byla Rescue on Fractalus tam bylo taky, člověče, na ZX Spectru. Jo, vidíš, no. Bylo jich tam docela dost. Jako, a F-19 byla nejlepší. A byl tam i, myslím, Flight Simulator nějaký, možná. Fakt. Ale možná kecám. Ale vím, že tam bylo něco, že se tam mohl člověk jenom jako lítat. Ale... Ta F-19 byla... No fakt, že jo. Je tam, ne, to není Flight Simulator. Je tam něco, co se jmenuje Flight Simulation. Ano, no. Od Psion Softwareu. Tyjo, to jsou věci. Dobře. No tak hele, já si myslím, že tím jsme představili takovou sérii nezapomenutelných ZX her poměrně dobře. Doufám, že jsme jako v někom vyvolali třeba i touhu si je zahrát, protože to stojí za to třeba u toho Laser Squadu, že jo. Jak kdyby si měl třeba doporučit tři hry z těch, které jsme dneska hráli a které jsme ukazovali, které by byly ty k zahrání? Já se taky podíval do toho seznamu. určitě teda musím vyzdvihnout Sentinel. Teda jakože je to geniální dílo, prostě těch 10 000 úrovní na 48 kilobajtech paměti a tak, jak se i dneska dobře hraje, já to aj beru trošku jako kdyby z hlediska hratelnosti. To znamená, dneska si k tomu sednu a nebudu prostě se tam jak kdyby babrat s nějakým nastavením nebo nějakým prostě nepříjemným, nějakým prostě, že to vypadá špatně nebo špatně se to hraje, tak dneska, když si k tomu sednu, tak ten Sentinel
Dobře, ten je trošku jako fast hardcore, ale laser squad parádní. Uh-huh. Já ty panáčky můžu ovládat vlastně přímo, myš, jako kdyby těma šipkama rovnou se pohybuje, můžu s nima couvat. Jo, je to lepší skoro než na myši. Uh-huh. Jo. No a Nether Earth určitě. Nether Earth jako bych řekl, jako že RTSko vůbec neurazí, jsou tam ti roboty, můžu tam programovat roboty. Uh-huh. Jo. Bloodwitch jako dungeon, to už je jako taky hodně zajímavý, ale prostě krokovek je málo, tak proč si to nezahrát? To je pravda. A já bych k tomu teda přihodil ještě toho Dizzyho, protože mi přijde, že Dizzy je opravdu, že ten funguje pořád. A co je zajímavé, tak i všechny ty hry, které jsme vám tady dneska ukázali, tak většinou mají svoji už nějakou online verzi, takže buď je můžete hrát jakoby přímo v dobové grafice někde jako na internetu, na internet archivu, asi to bude taky nějaký ten emulátor online. Případně většina z nich prošla nějakým remasterem a je dostupná v lepší grafice a třeba i pro moderní platformy, i na ty mobily třeba, na kterých se hodně hraje. Takže je to možnost, jak si ty hry vychutnat, i pakliže se vám třeba nelíbí ta grafika, kterou to ZX Spectrum má. A ještě jsem chtěl dodat, že vlastně mohli jsme třeba se věnovat i lépe vypadajícím grafickým hrám, což tam určitě Last Ninja třeba... To tak byla, to uděláme příště. Byla úžasná, jo, byl ten Trantor, byli tam úžasně vypadat, jako úžasně, ano. Berme to trošku s nadsázkou, jo, ale fakt na ty doby, na tu dobu to bylo fakt pěkně vypadající. Takže není problém, pokud samozřejmě by byl zájem, tak třeba podívat se na nějaký trošku z jiného soudku. Byly tam dobrý mátičky, ten Renegade třeba, jo, Target Renegade, jo, Psycombat třeba, to ještě přednedávnem hrála moje dcera, že jo, že jako se to dobře hrálo a tak dále a tak dále. Já si myslím, že ta příležitost ještě bude, protože ten seznam her, který jsme tady na začátku chtěli ukázat, nebo když jsme se domlouvali, tak byl asi dvounásobný, než to, co jsme vám dneska předvedli. Včetně toho Týrna Noga šíleného a tady těch věcí. Jo. Takže si myslím, že ZX-ku za nějaký čas zase vrátíme, stejně jako k dalším platformám. Já si teda dost myslím i na to, že by se měl udělat speciál Commodore 64, protože jasně, tam byly taky skvělé věci. Ale co se týče třeba jakoby nějaký srdcovosti, tak pro mě ty ZX-kový hry jsou asi pořád jako nejvíc. No. Jo, já se taky k tomu vracím dost často, protože třeba ještě Super Robin Hood se mě líbil. Super Robin Hood je ostatně hra, kterou udělali bratři Oliverovic jako svoji první hru a dostali za to strašně moc peněz, protože to bylo hrozně úspěšný. Jo, bylo to jako... Takže určitě očekávejte, že se k 8-bitům ještě někdy vrátíme. Cibore, díky moc, že jsi tady byl, že jsi to takhle jakoby pojal zodpovědně a že jsi dokázal se nezbláznit. Rád jsem se zúčastnil. Z těch barviček a z těch zvuků a z té hratelnosti. A vlastně jako ty, ještě taková jako finální otázka, když srovnáš tu kvalitu teda těch 8-bitových her, které jsou teda nějaký 30 let starý, řekněme, i víc, s těmi, který hraješ dneska, protože nějaký hraješ, tak jak bys to jako, jako řekl bys si o nich, o těchto 8-bitových hrách, že jsou to vykopávky? Mám k tomu, myslím si, že jako mám k tomu tohle, že tenkrát, když jsem si k tomu počítači sedl, tak to bylo hraní. Prostě hra je hra, to slova hra. Dneska už se to, už ty hry nejsou až tak hrami, které by mě pohltily, které prostě musím, ta interakce s tou obrazovkou a mnou už je, mnoho, je na úplně jiné úrovni. Je to spíš film, je to nějaký prostě, je tam příběh, obrovský jako kdyby důraz na příběh. A hlavně, co je taky hlavní, tak nebyl problém prostě tu hru nějak vytvořit, protože ten assembler a tak jako nebyl až tak těžký. A mohl to být jak kdyby projekt jednoho muže, který má nějakou ideu, zrealizuje ji nějakým způsobem, když je šikovnej, a tím může vzniknout nějaká dobrá, opravdu kvalitní hra. Než to teď je to prostě, jsou tam miliony, ale spousta prostě nějací manažeři, vydavatele, tohle. No rozpočty prostě, jsou miliony. Rozpočty, jo, prostě když má vzniknout hra, tak je to strašně složitý proces a tenkrát to nebylo tak, ale říkám, z dnešního hlediska, pokud si chci zahrát, tak furt to má hodně co říct, protože ta hratelnost, ta hra tam je. Tak slyšeli jste to od Cibora, já bych se pod to podepsal, že i staré hry na 8 bity mají pořád co říct a jsou zábavné, a pak když třeba překousnete, že nevypadají tak úplně skvěle jako ty současné. No a to už je všechno teda z tohohle toho retro gameplay, které se výjimečně obejde bez extra roundu, protože jako to byl fuka extra round, berte to tak, že fuka byl extra round. A děkujeme vám moc za to, že jste se dívali. My jsme to s Tiborem nakonec natáhli na 2 hodiny. No. Já jsem tě varoval. Ještě, že jsi to tak ořezal, těch 20 her, které jsme tam chtěli.
Byl to první Retro ZX speciál tady na Games.cz, tady o tomhle tom krásném počítači a o hrách na něj. Se Ctiborem Venusem. Cibore, díky. Nemáš zač. Vy se mějte krásně. Co já to říkám na konci? A říkám jo, pixelatý víkend a pixele v duše vám přejeme. Mějte se hezky. Čau. Čau.